Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu Socials podcastu. Dnes je mou milou povinností přivítat našeho úplně prvního hosta, kterým je Honza Bartoš. Honza a jeho tým se starají o Facebook kampaně velkým značkám, jako je Zoot, Alkohol.cz, Under Armour, Actin.cz nebo Rybízák. V tomto díle se dozvíte spoustu užitečných rad o Facebook kampaních, ale zejména se dozvíte, jak Honza přemýšlí nad Facebook reklamou ve spojitosti s biznisovým myšlením, což potřebujete proto, aby váš e-shop prosperoval. Užijte si poslech. Čau Honzo, vítáme tě v Socials podcastu. Čau. Čau, vítáme tě. Já myslím, že tě nemusíme úplně představovat naší e-commerce marketingové komunitě. Jsi taková celkem výrazná osobnost. Jakože jsem tlustý, jo? Spíš, že už jsi starý, už Facebook reklamu děláš na 12 tak let. Jsem tlustý a starý, tak to je super, tak to jsem teda musel chodit. A jo, jako dělám to dlouho, no, dělám to tyjo, možná víc, 13 let. Jako víc jsem skoro od schopy začátku. No. Od samého začátku placený reklamy na Facebooku, myslíš? Pomalu jo, no, v Čechách aspoň, ne, jako ne v Americe, ale... Tyjo. Si začátky nepamatujete, to si mohl maximálně zaplatit reklamu na sběr fanoušků, jako tím dokončilo. Jenom lajky, no, jenom lajky, to nebylo nic, jako, nebyl Pixel, nebyl katalog, pak přišel jako nějaká, a nějaký remarketing, to se přes externí nástroje, jako katalogový a podobně, to bylo úplně... To je nějaký rok 2012, nebo tak nějak 2011, když jsi začínal, že jo? 2012, jako nějak, no já nevím, jak nějak to bylo, hustý. Už je to dlouho. Ty začínal jsi vlastně jako freelancer primárně, že jo? A teďka už řídíš tým, nějakých zhruba 10 odbornících, 8, kolik vlastně, 8, 10? Já jsem asi 10, jako, 10. Ale jako specialistů na reklamu nás 6, 7, budu nabírat další lidi. Jasný. Tak chci ještě nabrat nějaký další dva lidi, no. A jak se vlastně změnila celkově ta tvoje pozice, že z toho freelancera na vlastně manažera týmu? To je... Jak se vyvinulo? Hele, já to říkám, když jsem vždycky ptal jako v týmu a říkám, kdybych věděl, co budu řešit jako v rámci toho, když máš jako tým nebo moc, tak to nedělám. Tak se na to vykašlu, vezmu si prostě dva kluky, jedu si freelancer a mám čistou hlavu. Ale to je úplně nebe a dudy. To fakt jako nemůžeš srovnávat jako práci s Facebooku a vedení Facebookové agentury. To jsou absolutně odlišné jako vlastnosti. Ty vlastně můžeš vést tým, aniž by si vůbec o tom Facebooku něco věděl. Nebo říkat, jak moc dobře, bylo by dobrý. Ale ty řešíš najednou úplně něco jiného. Jako freelancer neřeší jedné jedničky, neřeší prostě náhledy, neřeší zastupitelnost, neřeší prostě x dalších věcí. Jako jo. Je to hodně velký jako rozdíl, hodně velký. Já sám se v tom učím. V rámci týmu, jako říkám, hele kluci, prostě tady budete pokusní králíci, nastavujeme nějaký systém v rámci toho firmy, všechno, dávejte zpětnou vazbu, budeme to upravovat. Je to teda jako síla, teda jako velká změna, jo, před 10 lety by si nedokázal představit, že bych něco takového nikdy dělal. A ty jsi jak dlouho vlastně byl jako freelancer, jsi to dělal sám? Já jsem nikdy nebyl jako v agentuře, nikdy byl zaměstnaný jiný. To já vím, ale byl jsi jako freelancer. No vždycky. Freelancer, no ale jak dlouho jsi to vlastně dělal sám, než jsi se rozhodl začít budovat tým? 8 let třeba. 8 let. Co byl ten spouštěč pro to? No, to by taky rád viděl. Hele, no já vím, no, to před lety mi napsal vlastně kolega Tomáš Karásek. Já si z něj dělal stranu, že koktali v e-mailu a napsal mi, že se mnou bude dělat. No. Tak jsem řekl, OK, no. Tak jsme spolu začali dělat, začali jsme něco budovat. Dneska už se Tomáš posunul dál, už jako jsme dělali spolu 5 let, dneska vlastně Tomáš se trhnul a už vlastně nechce dělat jako ani Facebook, má jako svoji firmu, jak je projekt. Už to jako bylo hodně, ono vedení lidí je docela dost náročný, takže jako jsme jako se rozešli ve velmi dobré, furt jsme kamarádi. Ale vlastně jako byl takový ten spouštěč, víc jsem se dal jednoho, začali jsme to řešit, pak najednou jsem přimotal jako Víťa, Šafarčík, jako do dneška vůbec nevím, kde se u mě v týmu vzal a je teďka vlastně u mě nejstarší. A nějak se takhle začalo postupně nabalovat, vlastně jenom zjistíš, že nejenom máš zakázky, nemáš lidi, tak to nejenom začneš jako, hele, jak slepý houslím, no. Já si myslím, že většina těch lidí jako založila agenturu nějak náhodou, no, tak jak založili vy agenturu. Náhodou. No, štěstí. Two man show a postupně se začalo nabalovat, začali se nabalovat klienti, tak začali se k tomu nabalovat i noví kolegové, no. Přesně tak. Ale je ta challenge, my jsme se bavili vlastně na začátku, když jsme spustili podcast, že pořád je ta potřeba udržet tu kvalitu těch služeb. A tady to musí být zejména u tebe. Vy máte kolik teďka klientů? Zhruba? 60, 70. Nevím, přes 100 účtů. Jako spravím, že máme jako klienta, který má na straně několik účtů. Jo, že jsme jako i zahraničí. Jo. Máme hodně expanze. Teď se to hodně na expanze. To znamená třeba Německo, Polsko, Rakousko, Rumunsko. To znamená jeden klient, ale dejme tomu třeba 6 účtů. Prostě. Třeba, no. Já sám spravuju klienty a mám pod sebou, jenom já, jsem asi 32 nebo 34 účtů. Co tam nebylo? Hustý. Rozpočet jako v desítkách milionů. Ale jako tam je výhoda, že jako já to řeším, jako když to řeknu s jedním člověkem, že třeba 20 účtů. Jo, tak ona ta komunikace strašně jako se zjednoduší, kdybych měl fíknout jako každýho, tak to je naskočení z okna. To se nedá. No. Takže tohle jako se dá. No ale nebaluje se to nějak, rosteš a nevíš jak. No.
Hele, s tou kvalitou, to je právě třeba důvod, proč já jsem jako nedokázal nebo nechtěl růst tak rychle. Hmm. Já jsem se strašně bál jako udržení té kvality, protože vlastně my jedeme jako co klient, toho individuál. Jako fakt jako máme extrémně to. Nevěřil jsem tomu, že dokážu udělat nějaký systém vzdělávání, že by byl nějaký checklist, že já strašně odpůrce tohohle. Ale vlastně tom to zatím nějak vykop, nějak se nám to podařilo společně doladit a máme teďka vyladěný vlastně takový systém, že jsme schopni tu práci multiplikovat. Mm-hmm. Vlastně udělal jsem nějakou jako změnu struktury ve firmě a jsme schopni prostě udržet tu kvalitu. Mm-hmm. Ale nebudu říkat ne každému, jako, nebo takhle, ne každému. Každému dáme kvalitu a ne každému umíme pomoct. Jo, myslím si, že přijde a každému pomůže, ale tak to není. Jako, měli jsme taky několik fuck-upů. Jako to je bohužel jako běžný, ale jako zatím jako víc nám vyšlo teda, než nevyšlo, takže máte nějaký kritéria, no, pokračujte. Jo, máte nějaký kritéria, jako podle čeho si třeba klienty vybíráte, že vybíráš. Jo, určitě. Tak na základě čeho vlastně ty určíš, OK, tohle je klient, kterýmu já dokážu pomoct, se kterým my můžeme prostě spolupracovat. Hele, úplně jenom prachy. A teď se nebavím o tom, kolik dá nám, ale kolik dá do reklamy, jo. Protože mě když zavolá a řekne, hele, mám tady 10-15 tisíc do reklamy, tak já řeknu hodně štěstí a upřímně nevím, co s tím mám dělat. Já nevím, dělat s malýma účtama už. Fakt jako nevím, nebo takhle nevím, vím, ale tím, jak si uvědomuješ ty věci, jak ty fungují, tak ty víš, že prostě za 10-15 tisíc to není umění, ale to je spíš hazard. Hazard. Fakt je to o náhodě. Jo, jako neříkám, že to nejde, ale prostě ty nejenom víš, jako jak fungují ty algoritmy, nebo máš nějakou představu a nejenom víš, že prostě to je spíš taková. Jo, a pak jako stavit na 10-20 prodejích nějakou strategii, to je spíš statistická chyba, jo, než. Takže ale za mě to jsou jako samozřejmě, jestli na nás má peníze, jo, a by měl jako peníze za tu reklamu. Druhý, co mě samozřejmě zajímá, co je to za produkt, jsou určitý prostě typy produktů, které nedělám, co to grow shopy, no, prostě tyhle ty věci, prostě jsem řekl, hele, ne, nebude to nikdy. Tak on tady moc nejde, že jo, na Facebooku, blbě, no, ty CBDčka, tak. No, tak jako zkoušeli, že jo, jako takový to, my jsme jako zahrádkáři a podobně, jo, říkám, jo, kámo, ne. A neděláme politiku, jsou jako nějaké jako kritéria, tam prostě jako přesto nejde vlak. To jsem jako řekl, stejně tak nedělám a ani DHC produkty, nebo ty Kratom, CBD, no, no, tak víte, jako, mám tomu já prostě odpor, říkám, jo. Ale dělejte si to, já to dělat nebudu, prostě mastičky a podobně, já to beru, já to dělat nechci, tečka. Jo. To je jako jedna věc, pak samozřejmě zajímá celý biznis. Já potřebuji vědět, kdy máš problém, já třeba můžu si říct, že ti vůbec nemůžu pomoct. Tak když se do tvého biznisu, jako to, co dělám je, že jak jsem říkal, polovinu práce už dělám mimo Facebook, to znamená, já se s tím klientem zavolám, mě zajímá, co děláte, jaký máte obraty, jaký jsou cíle, jak plníte cíle, kde je ta monetizace. Proč nedostete? Kde máte tu chybu? A nebo zjistím, že hele, ta chyba není ve Facebooku. Tady ten člověk, co tady říká, že nefunguje, mám hodní, byl teďka na školní ve Švýcarsku, mám prostě plný prodejnu, kde chodí lidi a vy neprodáváte. Takže buď to jsou blbí lidi, ale jakož prodáte zastřešení bazénu a ty lidi tam přijdou, tak pravděpodobně jako asi budou mít nějaké spojení a vy neprodáte z nějakého důvodu. Buď máte debilní produkt, blbou cenu, anebo máte špatného obchodníka, tak já vám nepomůžu. Já můžu najít ten, a můžeme dát spolupráci nějak jinak, můžeme na to kouknout. Pokud přes tohleto síto projde a ten klient jako nás zajímá, tak s ním spolupracujeme, ale musí nám sejít lidsky. Lidsky říkáme, do měsíce zjistím, jestli s váma chci spolupracovat. Protože jako jestli seš, jako ten člověk mi nesedí lidsky a nějaký divný, tak s tím nespolupracuju. Nepotřebuju. Jak můžu říct, můžu se vybírat, zaplať bámu. Ty máš velký klienty, ty máš Zoot? Máme i malý. Máme Biblo? Jako, no hele, Zoot, Biblu, Under Armour dělám, to jsou jako moji klienti, já dělám fast fashion posledních 6 let, no, Alkohol.cz, teďka máme Trezor, že jo, a takovýhle. Takže jako nějaký velký klienty máme, ale máme spoustu malých, máme většinu malých středních klientů. A už s tím mají jako kolikrát větší zábava. Jako. Je tam, hele, u těch velkých upřímně jako je s tím víc práce. Jo? Oni často vydržkujou, jako mají proč. Jo? Je s tím víc práce, zastaní peníze. Jo? Když to řeknu fakt jako drze. Ale jako nevadí, nás to prostě baví. Jo? Zase máš tam možnost škálovat, koukneš na ten biznis jinak, jako můžeš s tím něco dělat. Jo? Protože když řekneš, že jako máš třeba možnost třeba 10% spendu prostě pro testovat, tak ono na třeba 5 milionech nebo na milionu to vypadá trošku jinak ten test než 10 tisících. No to takže to je jako jedna věc, ale s těma malýma nebo malýma 50 tisíc plus, prostě to jsou pro nás jako malý kredit 50 tisíc plus. Tak je zase jako super, že to jsou lidi, kteří jako často nebo začínají, nebo někam to vypracuje, takže už mají něco zajetýho a těm lidem můžeš hrozně rychle pomoct. Tam prostě udáš pár změn a ty lidi jsou často vděčnější a je s tím často i méně práce, jo, jako, a řekněme, platí jako hodně podobné peníze. Ale jako třeba zatím je vidět ten příběh toho člověka, což je třeba super. Jako. A hlavně vidíš za sebou tu práci. Vidíš zatím to, že jsi mu pomohl to dostat z těch 500 000 na 2 miliony, ale pak když máš ten velký e-shop, tak jako dostat se z 20 milionů jako na 25, na 30 a tak dále, je to jako těžší vidět ten svůj přínos na tom. No to už není ta hezká kejska, viď? Jako, že jsme vyrostli jenom o 10% je to a ne, tak, ne, přesně, 800. To se blbě to prodává. Zase v tom objemu. Teďka jsme začali klienta, vlastně Pitmastera, co vlastně grilluje. Aha. A začínáme se skoře, jako začínáme s reklamou od nuly, že jo, to je kejska, ale to je nárůst 100 tisíc procent, že jo.
Ono z nuly si dělá vždycky hrozně rychle. Jo, no, to je jasný. Já mi vždycky potřeba koukat na ty kontexty a když si čtu nějaký ty casey, tak jako říkám super název a pak si jako přečtu, že jsme vyrostli, já nevím, z 50 tisíc na 700 a já, tak až se 700 se dostali na 6 milionů, tak to zase taky bude jiný, jak si říkám, z 20 na 22, 25, to je taky úplně jiná. Jako, je to jiná hra, no. Je to jiná hra, no to lidi zapomínají, no. Já jsem se chtěl primárně zeptat, když jsem se ptal právě na velikosti těch klientů, protože ty si hezky řekl, že vlastně pomáháš jak těm velkým, tak těm malým tím, že nejenom klikáš tu reklamu, ale kecáš jim do toho biznisu. Jaký je rozdíl mezi tím, když kecáš do biznisu majiteli malého e-shopu a tím velkým? Protože přece jenom i ti velcí už mají nějaké zaběhlé procesy, je tam více hlav, ty víc ví, každý si chce tak trošku přihrát tu svoji polivčičku. No, jaký tam je rozdíl za tebe? No, kdyby se znal mě, tak víš, že v tom moc rozdíl není. Já jsem bohužel takhle drzej a moc jako... Ale já jdu trošku jako jiný styl a vím, že Honza Kvasnička, to je hrozně hezky, buď mě miluješ nebo nenávidíš. Moc tam není moc nerozdíl. Ale já si nehraju takový ty hry jako, hele, jak jsem to řekl, jak se cítíš, mě to nezajímá. Prostě jdeme biznis, já ti řeknu, jak to vidím a pojďme dělat biznis. Já dokážu být hrozně trpělivý, jo, jsi nemocný, nestíháš, v pohodě. Ale jestli prostě ty mi nedodáš to, co třeba potřebuji, grafiku, nedodáš pixely a nemůžu jako spustit, tak začínám být dost nepříjemný. A fakt jdu přes tebe a jsem schopný tě nechat nahradit, vyměnit nebo cokoliv, protože za nevím, ten kvartál, měsíc, nebo kdy máme dávat nějaké výsledky, já budu říkat, že jsem to nemohl, protože on tohle. Já na tohle nehraju, nejsem zaměstnanec. Já potřebuji co nejefektivněji udělat tu práci, protože čím ji rychleji si udělám, tím víc já vydělám. Jo? Hele, ten, já k malému k velkému přistupu stejně. Jo? To, že k nám někdo přidá 50 tisíc nebo půl milionu, pro mě neznamená, že tam ten jako nic, že má. Ne. Že jsi úplně stejně vážený klient. Protože ten člověk, co přijde za 50 tisíc, já mu třeba nemůžu řeknu, že ti nemůžu pomoct, že teďka nemůžu, dám ti nějaký rady, kam dojít si procesy něco přijít a za rok přijde a říká, no my jsme to zvedli, Honzo, díky, máme teďka 2 miliony měsíčně. Můžeš nám pomoct? Stalo se to několikrát, že ty lidi se vrátí. Jak to je přestupu stejně, prostě za půl roku, za rok, za dva, prostě může být fakt velký klient. Jasně, ta práce s tím velkým klientem je trošičku jiná, dám ti, jako když řekneme víc času, že řešíš víc věcí. Ale neznamená to, že na tebe budu koukat skrz prsty, protože máš malý rozpočet. A bývá to angletor jako dost častý, co jsem slyšel. Proč? A to znamená, ti majitelé e-shopu jako ti menší, tak oni si teda víc asi nechávají poradit než ti velcí? Nebo jak to... Mě spíš zajímá ten proces, víš, že si tam třeba narážíš na nějaké bariéry u těch velkých? Hele, já jako máme nějaký jako styl práce a prostě já hledám, jako, kde to můžu pomoct, kde jsou ty chyby, že jak jsem říkal, výkon Facebooku leží mimo Facebook často. A já to hledám. A mě jako pokud narazím na člověka, který to nedokáže akceptovat a hází mi do toho vidle nějaký marketák, tak já se s ním jako fakt jsem schopný pohádat nebo říct mu, co si myslím, řeknu to před majitelem, já si nemám žádný problém prostě říct, ale dělá to blbě nebo takhle, nechám se vyslechnout, co je, nemám problém vyslechnout kritiku, blbě ji nesu samozřejmě, že nám to nejde, neříkám, že ne, ale jako přijmu jí. Ale prostě si domluvíme. A já ti řeknu, hele, já tady nemám čas dělat tyhle ty nějaký žebomíší války, jako máme se, ne, prostě já potřebuji to mi dodej, nebo nebudu s vámi spolupracovat. To je jednoduchý. Jo, jako já do toho vstupu, tak já za toho klienta, my se z něj doslova porvem, my chceme, aby fungoval, ale já toho klienta nepotřebuji mít za každou cenu. To je ten rozdíl. To znamená, pokud ten klient mi nebude dodávat to, co já potřebuji, tak já ho ukončím. Tak ono se to ukončí organicky, že? Ne. Nebudou výsledky. Ne, oni jsou třeba výsledky, já ho ukončím. Ukončíš, jo, tak no či tak, i když jsou výsledky. A jim jsou výsledky. Okay. Je prostě, pokud ta práce nedává smysl a nás to nebaví, tak to ukončím. Protože víš co, já se na to koukám tak, že já mám nějaký tým a teď si vím, že mám prostě člověka, který mi dělá 10 klientů. Má tam jednoho, který mi prostě kazí náladu. To to nestojí. Jo, tak to jo. A on, no, ale on platí, tak to vydrž. Ne. To je jenom, že platíš. A nejsem to je služka, ty se mnou budeš nějak jednat a budeš fungovat. A já ke svý profesi něco potřebuju. Protože za půl roku, když to bude blbě, a oni se budou ptát, víte, jak vám to funguje, tak on řekne, já jsem debil, já jsem to nedodal. To hodí na nás. Takže prostě pokud mi nebude se, tak ho radši ukončím. A radši budu mít v pohodě kluka, který mi udá 9 klientů a bude vysmátej, než mi toho jednoho. Ne, že ho převedu na někoho jiného, jak se dá v agenturách. No víte, on ten David je takový divný, tak mu dám Petra, on je lepší. To, co dělá v agenturách, udržel. Já nemám problém toho kluka, on mi jako spadnout, že něco na blbě. Před klientem prostě říkáme si prostě na rovinu, jak to je. Ale jako nemám problém jako fakt spadnout klienta a fakt jako udělat takhle a prostě konec. Jako. Jo, to už jako musí být hodně, většinou to jako řekneme, ukončíme a během měsíce dvou to někoho najdeme a předáme to, že jako nechceme dělat zle biznisu, ale prostě ne to. Hele, když chceš dodat nějakou práci, potřebuješ nějaký vstup, jo, tohle to řízení takový to takto zařítí, já proto nic neudělám, no ne, na to já neslyším, na to nefunguji, to asi dělá někdo jinde. Jako to, a je to pravda, no, jako děje se to prostě často, že ti to hodí na hlavu a nějak si myslíš, že to jako za něčeho vyřešíš. Jo, a potřebuje nastavit očekávání toho klienta, my mu řekneme, co uděláme, s čím můžeme pomoct. Občas máme nějaký přesah, často máme přesahy navíc, ale zase klientům řeknu brzdy, já ti nebudu říct marketing.
Já tady nejsem, aby ti řídil marketing, já ti budu dát výkonnostní kampaně, poradím ti s UXkem, poradím ti s webem, poradím ti s influencerama, s tím, co jako čemu rozumím, ale nejsem na to exekutiva. To není moje práce. Nebo že to na mě někdy házejí. Ne. Chceš? OK, tak jo, ale budeš platit peníze. Jo, určitě se mi stávalo, že když jsme tohle neudělali dobře, tak na nás potom házeli kompletně marketing, že chtěli, aby jsme udělali všechno. Ne. Máme nějakou specifickou realitu, my děláme a na tom si by nikdo jiný. Ale když teda výkonnostní reklama nefunguje, jako Facebook nefunguje, co pak konkrétně, co konkrétně se koukáš? Máš třeba nějaký jako postup detailnější? Jo. Ale slibuju to natočím, já jsem dělal na posledním školení, tam myslím, že tam jste to viděli a je to prostě, když opravdu jako fakt jako checklist. No, jako, já jsem se z toho nezasmál, říkám, hele člověk, co nevystudoval marketing, anglicky do dneška neumím, že jsem jako na jazyky fakt tupý jak poleno a dokážu spojovat data, vymýšlet, tak jsem dal dohromady jako checklist, jak jako můžeš zjistit, jestli ta, proč ta Facebook reklama nefunguje, ale to je kvantifikovat na cokoliv jiného, a to PPCčka nebo cokoliv. To znamená, vždycky hledám ten problém. Podle nějakých metrik, ty zjišťuješ, jestli ty lidi chodí na web. Jo? To znamená, zjišťuješ CTR, jestli vůbec ta reklama pro ty lidi zajímavá, to znamená, jestli ta cílovka je dobrá, jestli funguje kreativa, jestli je ta nabídka pro ty lidi zajímavá, jestli nemáš technický problém na shopu. Já můžu být nejlepší na světě na svou reklamu. Já budu kluci 100x lepší výkonnostní reklamu, než všichni dohromady. A když tě dovedu na web, kde není platební brána, tak asi nebudu úplně fungovat. Jo? To samý jako kluci, hele, mám tady super tričko, ono normálně stojí stovku, jako v okrámě, mám za 4000, prosím tě, prodej mi ho. Jo, možná jako jednou, dvou, jo, ale jako, víš, jako když budeš prát to samý tričko úplně stejný, tak to prostě neudáš. To znamená, řeším s klientem tu nabídku. Jo, já jsem jako řekl před lety takovou jako docela pohoršující věc, že třeba jako za výkon reklamy rozhoduje nákupčí. Nebo je zodpovědný nákupčí. Když blbě nakoupíš, jak já to mám prodat blbě, že máš blbý produkt. To tak? Já neříkám, že ten blbý nebo předražený produkt nejde prodat. Jde. Ale v dnešní době, kdy vlastně na dvě kliknutí si dokážu hned najít alternativu. Ano. A ne, že to je stejný tričko Nike, jak si koupím tričko Adidas. Taky bílý, taky stejný, tak akorát tady je prostě jiný značek, jo, to lidi nezajímá. Takže jako nad tím musíš přemýšlet jako komplexně. A já opravdu hledám, jako kde ten problém je. To znamená, třeba zjistím, hele, já ti vodím lidi, je to levnější, lidi klikají, lidi píšou, jdou na web a skočí to v druhém fázi košíku. Co je za problém? Aha, vy nemáte zásilku, no, vy máte jenom osobní odběr a máte dobírku. Jo, a nebo prostě zjistíš ten problém, řekneš, tak to oprav. Jak to zjišťuješ tohleto? Máš jako nějaký nástroj, tam hodíš nějaký hotjar, clarity nebo něco takového? No, ale většinou se na to koukneš, pak to koukneš, jako jdeš dál, ale většinou jako už ono se to všude obakuje stejně, ty řekneš, a hle, proč to nemáte tohle, proč nemáte platbu kartu. Jo, jasně. No, více mi, pojďme to otestovat. Jo, pak samozřejmě ten hotjar, takovýhle věci můžeš jako tam hodit, dá se s tím dělat, ale často tyhle ty jako základní chyby najdeš. A často ty jako fakt blbina. Jo, jako fakt je to taková drobnost, jo, že ale nám nefungují reklamy a všichni vymýšlejí něco a já zaplatil jste fakturu. Stala se vám karta. A já jsem vlastně kluci, když mi dostali za úko v týmu, dal ten jako postup, tak ho udělali. A byl to ještě sáhnem třeba sedmá věc. Že říkám, to je systematický. Říkám, to je skvělý. A ty teďka prostě půl hodiny hledáš chybu a ty zjistíš, že jsi nezaplatil kartu. Přitom dáš dvě kliknutí a hned to víš. A zase já těch auditů, jak jsem dělal strašně moc, tak jako vím, jak to jako poskládat, nebo vím, jak to jde po sobě. Když jako první, OK, jo, to jsme zaplatili, jo, počkejte se, no, nezaplatili. Jo, nebo druhá věc, co je taková blbost, jo. Máte pixel? Máme, jsme nastavovali. Máte teďka pixel? A si koukneš, že ten pixel někdo smazal. Jasně. Jsem stal několikrát, že programátor prostě chytrý, že ho zavankoval. Mně se stalo to, že mi smazali pixel v košíku. Byl všude pixel a nebyl vůbec v košíku. A nejenom prostě ti chybějí data, jo, nebo na konci. Takže jako, když po takových jako drobnostech, když si jako zjistím, jestli to je problém na Facebooku nebo ne, a pak když o krok dál. Koukáš třeba na konkurenci těch e-shopů? Třeba co my vidíme u klientů, je, když někdo pak má jako produkty, který má většina jiných e-shopů, ale ten jiný e-shop má třeba výrazně levnější dopravu, tak se lidi se radši koupí tam. Jo, taky, a pokud si tohle nevšimneš, teďka jsme tohle zjistili u jednoho klienta, tak jsme mu to napsali, on znížil cenu do dopravu a hned objednávky šly nahoru. Jo. Hele, je tohle strašně důležitý, jo, taková ta... Já jsem byl nevím, já jsem na brandu, víš, jako jak jsem na brand koukám, říkám, že je důležitý, ale asi dneska si to dám srandu. Ono jde o to, že vlastně takový ten typický, mám jedinečný unikátní produkt, který je úplně lepší, řeší úplně všechno, je strašně dobrý, skvělej, eko, bio, jasně, to je prosím tě tak 99 klientů ze 100, viď, u tebe. Jo, to je možná jeden z tisíce, jo, jako dneska mít unikátní produkt je hrozně těžký. A když ho máš, no my máme jediný unikátní tričko. A říkám, ale tady to tričko taky dělá tato firma. No ale my máme i lepší. Teď je úplně stejný. No víte, a říkám, no ale to už to. Tak jsem řekl, že prostě, jasně, brand je něco, co ti umožní prodat tu samou věc, ale dráž. To hodně zjednoduším. V dnešní době, když nejsi konkurenceschopný, nebo říkat nejlevnější, konkurenceschopný, tak neprodáš.
jako vezmu na telefon, vyskočí na mě reklama, že něco prodáváš a dvakrát označím si název, dám vyhledat. Hned mi vyjde shopping, vědomí prostě heuréky, vědomí prostě zbožový srovnávače. A hned nejdu alternativu. A jdu po ceně, nebo přesně jak říkáš ty, doprava. Klient, co na jedno, co prodává taky v Polsku u nás, a do Polska mi strašně zrovna dopravu. A furt si dívím, že mu to nefunguje. A já říkám, ale vy jste čtyřikrát dražší v dopravě, než Poláci. No ale my to máme drahý. A toto nemůžete vzít do dávky před těch 10 km hranici a hodit to na tu poštu? No jako můžeme, začali to dělat, sekli jsme dopravu skoro o 70%. Už to šlo nahoru. Najednou. Tak on to zjistíš, že tím, když ti začnou odparávat ty lidi. Když vidíš, že ti začnou odparávat, když vidějí cenu dopravu, když vidějí vlastně dopravní možnosti. No to taky může být, že konkurence udělá nějaký výprodej, nebo jako brutálně prolevnila. Jo, to jo. No, to znamená vždycky jako kontrolovat i tu konkurenci, jestli ne, že když ho přeprodáváš, nebo často přeprodáváš, tak hledat, jestli nějaká konkurence nepustila opravdu, opravdu reklamu. A ty máš poměr, kolik máš e-shopů versus nějaký leads gen weby? Převážně jako e-shopy jdem za tím. Převážně, převážně e-shopy. Jo, OK. Jo, na leadu máme pár. Jedeme třeba Maxima Reality, nás největší klient teďka na leady. Maxima, jo, jo, to znám. OK. Co tam máme dál? Tam toho máme hodně. Já bych pořád ještě možná zůstal u té nabídky, protože tady třeba právě u té ceny by mě třeba zajímalo, když máš opravdu klienta, kterému ukážeš, že fakticky není jako konkurenceschopný, jak to rád, on, protože to neslyší rád, že on si asi dost pravděpodobně musí šánout z marže, jak k tomu jako takhle přistoupíš? Když to řeknu, to není můj problém, jako já neučuju trh, já se musím chovat podle trhu, jo. To nikdy může říct, já mám super produkt, my jsme super, já říkám, ale jste drahý, nebo to lidi nechtějí. Jo, prostě my Češi jsme taky určitou specifiku, prostě národ, prostě neprodáš určitý věci, nebo nemám to zájem. V Německu to je úplně to samé, jako jo. Němci prostě čtou obchodní podmínky a čtou ne certifikáty. Tam nemáš certifikáty, nemáš proklik, tak o tom nenakoupí, nemáš klaru, nezajímáš je. Jo, to je prostě jako specificky daný a prostě klientům řeknu, hele, tady máš takhle, tohle to je a buď to vezmeš, nebo dáme nějaký test, třeba zkusíme prolinit, uvidíme, zvednou se prodeje, jo, a podle toho pokračujeme. A jestli on prostě nechce fungovat, já říkám, já ti nejsem schopný tohle to dodat, tak ty po mně chceš, aby ti prodal tu samou věc, co prodal tvůj konkurent nebo x procent levnějc, tak tomu bude nějaký benefit. Nebo dej mi tomu důvod, proč mě tebe nakoupil. Vem si Alzu, Alza taky prodává dráž. Proč tam lidi kupují? Že to je drahá? Ne, koupíš tam spoustu věcí, máš tam nějaký dotační služby, že ti to dovezou. Já jsem kupoval třeba na Datártu než na Alze radši nedávno, protože mi dovezli tu prostě ledničku až do prvního patra, tam ji zapojili, rozbalili, odvezli to, já to nemusel řešit. A že to stálo o pár tisíc, to bylo jedno, mě to vyřešilo problém. To je ta služba. Služba pro tebe důležitá. Přesně tak? Jo. Jo, to pak jako zjistíš, jak komunikuješ v té reklamě, nebo na tom webu důležitý. Jo, určitě, určitě. Dejme tomu, že máš fakt klienta, kterému pomůžeš vyškálovat Facebook reklamu, pomůžeš mu vyškálovat prodeje a on doroste do určité velikosti a už víš, že sám to třeba přes tu Facebook reklamu dál vlastně neprorveš. To je skoro každý náš klient. Ne, jako fakt. Jako, hele, vím, co myslíš. Jo. Ty vlastně, když to rozdělím, jako Facebook dosáhne určitý úrovně a pak potřebuješ pomoct dalšíma kanálama. Ale já bych to šerzal. Výkonem se dostaneš na určitou hranici a pak už se nedostaneš nad. Aby si dokázal růst efektivně, tak buď musíš zvýšit nějakou produktovou nabídku, rozšířit cílovku, anebo expandovat. Základ výkonu. Pokud chceš zlevnit to, tak musíš začít dát brand. No, to znamená opravdu začít dělat, jako vyděláš dost peněz, začít investovat do brandových kampaní a teď prosím ne, že dáš 20 000 měsíčně na promo postu a budeš sbírat lajky. To fakt není budování brandu. Ten brand samozřejmě buduješ i tím, že objednáš výkonnostní kampaní, je to hezká nabídka, jde to zpátky, jo, jako lidi to vidí, jsou spokojení, všechno. Ale ten brand ti dokáže jako, řekněme, rozšířit tu cílovku nějak, nebo zlevnit hlavně ty tvý nákupy, co máš tom za ten. Ale my sami dostaneme, my s klientama taky, hele, jakože nemáte PPCčka, potřebujeme PPCčka, potřebujeme e-mailing, potřebujeme řešit tohleto. Jo, většinou s klientama zatím neřeším SEO ještě, to se řeší jako bokem, ale řeším jako fakt PPCčka a e-mailing. Jako základ. Bez toho se prostě neřeš. A PPC byl Google seznam, jo. Jako jasně, Bing moc neřeším. Jo, tak to skoro nikdo používá. A zbožáky? Jo, tak to bude jako v rámci PPC, že to má jako často spojený, jako jasně. Beru shopping, jo. Jako, určitě s tou herou, jako, asi od nás pracuje pár jako klientů, ale jo. Většinou jedeme přes ty jako shoppingy, co má Google. Takže vysosáš úplně na maximum ty marketingové kanály, které vlastně s tím souvisí. No. A pak kdy poznáš, že je ten moment, že si řekneš, OK, tak teď je potřeba třeba vybudovat ten brand. Co uděláš tu chvíli, nebo expandovat na jiný trhy?
Hele, tak ty se dostaneš do nějaký, víš co, ono jde na to, že my na to koukáme jako z více úhlu. Hele, já chápu, že prostě ideálně by se začít budovat hned brand, pak z toho vychází marketingová strategie, výkon, bla, bla, bla. Tady většina lidí založí firmu na výkonu. Ty potřebuješ vydělat peníze, aby si mohl, jako když tam z toho srandu, živit nějakého darmošlapa brandňáka. Čau Pavle, já si to srandu. Ale ne, ty, aby si jako mohl dělat efektivně brand, tak fakt na to potřebuješ peníze. To se nebavme o 10-20 měsíčně. Se bavíme o stovkách tisíc. A tam je to ještě krát čas, že brand nevěří vůbec za týden, ani za měsíc většinou. Neříkám, že to nejde, asi jde, ale stalo by to hrozně moc peněz. To znamená, ty potřebuješ vydělat určitý objem peněz a pak začít fungovat. Ty se dostaneš na nějaký jako level a vlastně už nejsi schopný prodávat víc. To znamená, ty nemůžeš třeba kapacity, že jsi schopný to víc odbavit, jsi schopný tohleto, já ti zefektivním nějakým způsobem reklamu, řekněme, dostanu se nějakou cenu, ale mě už, když už jako prodávám víc, už mi roste cena. Už jsem, jako když to řeknu, nasadil ten trh. Jo? A to znamená, teď už si vybíráš, jako jak budem škálovat. Já řeknu, hele, já už tam třeba víc peněz, tak už mi to neefektivní, už mi prostě roste PNOčko, klesá mi brutálně marže, už to pro nás nemá smysl. Co budem dělat? Nový produkt? Že prodat stávajícímu zákazníku jiný produkt je daleko jednodušší? Tak to se dá, už je trošku zrušit cílovku, tam ješ od začátku zase, anebo expandovat na trh, ne jako na zahraničí. Jo, ale jako ty se dostaneš, to Česko je docela malý, ale ty se jako dostaneš docela rychle jako nahoru a pak už potřebuješ prostě ty kanály, aby ti pomohly. Jo, pak už je to o tom efektivně jako relokovat ten rozpočet mezi těma různýma kanálama. To není o tom, jestli PPCčka Facebook, mě to nezajímá. Mě jedno, jestli Facebook má peno 10%, 50%, 200%, mě to nezajímá, mě zajímá celek. Ale tam řešíme trošku jiné atributy. To znamená, pokud celek je, nevím, máme mít PNOčko 15% a na celku je 15%, tak je mi úplně jedno, který kanál má co, protože mi to funguje jako celek. A začnu řešit kolem toho Facebooku, že vím, že se nepropisuje, blá, blá, blá. To je asi další podcast, se jich hodin jako vysvětli, proč to nefunguje. Ale prostě hledám efektivně, jak ten rozpočet dá tak, aby jemu to vydělalo. A teďka vlastně, že to říš jako celek teda. A jak jako, že každá ta platforma funguje nějakým způsobem, třeba jinak se atribuují ty konverze a tak dále. Jo. Stejně musíš nějak jako zjistit, která ta platforma funguje trošičku líp. Že říct, je mi to úplně jedno, dohromady je 15%, ale třeba Facebook je neefektivní a PPCčka jsou třeba aktivní, efektivní. Víš, ale tohle si dovolím říct, protože přesně jak jsi řekl, vím, jak fungují ty platformy. Jo, pokud byl nějaký prostě flash akci, tak v životě Google nebo s PPCčkou nebo tam nikdy nic. Jo, jestli vy uděláte z 15 tisíc, uděláte 30 za jeden den, já jsem teďka mám kýsku, já jsem z 16 tisíc udělal 200, takhle, z den na den. A funguje to. Hele, já si moc dobře uvědomuji, jaký má výhody Facebook, co dokáže udělat, vím, jaký má výhody PPCčka. A teďka to je, a teď to přesně to, máš nějaký produkt, ten koupíš hned na první dobrou, jasně, jsi 3-4 stovky, je to takový ten impulzní nákup, jasně, to tam přes Facebook, to není potřeba. Máš mikinu, Under Armour, teda stojí 3000, mám ji zlevnou na 2200, vím, že ten fashion je nějaký specifický, koupil bys si jiný na první dobrou? Ne. Koukneš si nejprávě někde levnějc. A pravděpodobně se vrátí přes PPCčka, přes shoppingy, nebo něco se mi vrátí zpátky a nakoupíš. Tu chvíli ten Facebook je totálně úplně pernočkový, úplně někde, když to řeknu, nekdo nekonečno. To, co ti ukazují GAčka. Reálně to prodává on. Takže vlastně to je o tom, pochopit tu cestu toho zákazníka. Pochopit, jak prostě která ta, tady ten marketingový kanál funguje. A doplňovat se. Jo, to jsem jako říct, ale televize nefunguje. Já jsem koukal do GAček, já jsem v životě neviděl TV Nova, lomeno co brce. To nevím, protože to funguje. Jo. Takže ty máš prostě nějaký marketingový kanály, dáš ti jejich přednosti a teď ti budeš jako spojovat. To je vlastně to, co já s klientama dělám. Fakt jako se snažíme najít jako ten ideální jako koncept toho, jak to máš dělat. Mně jako jedno, jestli PPCčka prostě budu sebrat 99% nákupů a Facebook jenom akviziční, je to super. Mám plno klientů, kdy PPCčka, nebo kdy já i last clicku jsem na Facebooku lepší než PPCčkaři. Hodně klientů. Ale jsou to specifické trhy, specifické produkty. A jak vlastně optimalizuješ jako ty kampaně, ty dílčí kampaně, dílčí reklamy? Jo, tak to už jdeš na základě PNOčka, ale ne? To bychom tady byli hodně dlouho asi, ale dílčí kampaně myslíš, jako třeba ve Facebooku třeba? No jasně. Ale tak tam jako samozřejmě, tak máš nějaký jako dlouhodobý, krátkodobý kampaně, střednědobý, to už je jedno, ale ty koukáš vlastně nějaký jako softové metriky, to znamená, já řeším data v rámci toho Facebooku, to znamená, jaký jsou CTRK, kolik je cena za proklej, kolik je cena za CPMko, to mi říká, jestli ta kampaně zajímavá pro ty lidi, jestli na to klikají nebo něco. Pak samozřejmě koukám na nákupy. Jo? Hele, já jsem na to říkal v kurzu vyhodnocování. My vlastně máme, a známe vstupy, ty víme všechny, pak je nějaký black box. V tom black boxu ještě máme ztrátu dat docela velkou, a pak je výstup. To, co je tady, máš tam atribuce různý, máš tam marketingový kanál, nebo v smyslu jako, tamhle mi to někdo doporučil, já jsem to viděl, já jsem si vzpomenul, billboard, něco, takže úplně my, jako myš máš, tedy dokážeš to. A výstup, to znamená, do budoucna prostě budeš dělat to, co se dělal dřív, že vezmeš nějaký vstup, ten nějak prostě nějak zkusí posílit a sledíš, co to dá na celku. To znamená, my třeba vyzkoušíme nějaký test a uděláme test na Facebooku a sledíme, co to dá na výstupu. Úplně jednoduchý test třeba, co jsme dělali na trénink nedávno. Ty prostě udáš slevový kód a dáš ho na Facebooku do baneru.
Nikdy to nekomunikuješ. Na Facebooku jsme měli třeba 180 konverzí, v GAčkách jsme měli 8 nebo 10, takže průšvih, on říct, to vypni, a v CRM bylo 160. Jo? Okay. A nedokážeš to. A v tuhle chvíli, jako bych řekl, že Facebook mi říká, hele, becka, víme, že Facebook si umí trošku při to. GAčka mi říká, okamžitě to vypni, proděláš peníze, nefunguje to, ale CRM mi řekla, hele, tady máš vydělní peníze. A jelikož vím, že to bylo jen na Facebooku, tak vím, že to byl Facebook. Jmenox tam před to. Já s tím můžu říct, hele, ten kód někdo vzal, dal do nějaký skupiny, to říkám, mě to nezajímá. Prostě ten Facebook byl počáteční ten. Není to signifikantní věc, podle který budu další x let se podle toho řídit. Je to teďka nějaký test, ukázám, hele, ten Facebook má nějaký přesah. Pojďme to zkusit dál. A takhle si vrhneš a hledáš tu cestu. Takže když přijde klient a bude si s tebou chtít vyhodnocovat podle GA4, tak ty prostě uděláš ten test? A já když pokud přijde klient, že chce jít jenom podle GA4, tak většinou nebude můj klient. Upřímně, jo, že hele, já mu vysvětlím, jak to je, jak to funguje. Já to vezmu z dvou jako strany, jo. Ten klient už slyšel od nás, od vás, od všech prostě agentů už takových věcí, takových kravin, že už je na to alergický. Jo, zítra tyho 100% jenom z pozicí jachta, miliardář, kupujeme Amazonu, rozumíš, to slibem nezarmoutíš. A takhle ta bohužel realita často bývá. A on už prostě se spál několikrát, to znamená, ty potřebuješ od klienta získat důvěru. Jo, nám často chodí ta klienti na doporučení, takže už jako máme nějakou jako trošku, řekněme, líp nakročeno. Ale já tomu klientu řeknu, hele, proč ty GAčka nefunguje, já mu to vysvětlím. A on říká, no, OK. A jak mu to vysvětlíš? Já mu ukážu prostě přesně, hele, proč je ztráta dát, máš tady AWS 14, prostě tady zahazuje data. Celkově je prostě ztráta díky kukýliště, máš tady přirozenou ztrátu dát, máš tady zahazování vlastně UTM, které nás vlastně od Apple už očekají. A jako je toho čím dál tím víc. Jo, to znamená, to není realita. Oni to dopočítávají, nějakým způsobem fungují. Říkám, hele, pojďme dělat testy, přesunáme na ten test. Nebo říkám, hele, dobře, máš nějakou akci, jsi zvyklý dělat akci, což něco, co jako vždycky jako vybočí z toho normálu, že bys jako dokázal měřit. Takže máš nějakou akci, nemusí být slevová, může to být nějaká novinka, může to být benefit, cokoliv, to je jedno, tak ji pust s Facebookem a pust bez Facebooku. Nebo třeba pokud nechceš, tak prostě pust akci, máš ji na 4 dny, tak až třetí den pust Facebook. Co to udělá? A většinou víš, že ten první den je nárůst, druhý, pak to klesne, pak ten poslední většinou bývá. A teď máš takhle a neučí to dobrá třetí den. Na celku, nekouž na Facebook. Co se změnilo? Hele, změnil se, přijal jsem Facebook. Aha, že by měl dopad, možná by to mohlo fungovat. A máš zase jenom nějakou indici a pojďme prostě hledat. Já prostě toho klienta potřebuji vzdělat a posunout do 21. století. Doba datová prostě skončila. Jo, když jsme to dokázali jenom měřit, kvantifikovat, to už je konec. To už ten nebude a bude to horší a horší. Jo, můžete říkat o AI, co chcete. Ne, nebude to nikdy fungovat. Nikdy nebude fungovat tohle vyhodnocování jako pořádně nebo jako úplně prakticky. Jsou tady kluci, kteří prostě dokážou jako fakt to jako docela dost změřit a dost posunout. Je to drahá služba, ale nebo to, že i AI, který bude fungovat na Facebooku, na PPčka, tak nikdy spolu nebude komunikovat. Že za první ty platformy to mezi sebou nepustějí. A druhá věc, ani Evropská unie by ti nedovolila v rámci jako tohleto, že vždycky bude nějaký ten kurátor, který to musí jako vyhodnotit v hlavě a spojit. Jo. Takže toho klienta prostě potřebuješ nějak dovzdělat, ukázat mu nějaký prostě ty věci a když má hlavu otevřenou a dá ti možnost, tak jako jo. Když ne, tak je mi líto. On se jako tohle relativně lehce vyhodnocuje u těch menších e-shopů. A když máš nějaký prostě velký, hodně velký e-shop, který dělá fakt velký obrat. Co je pro tebe velký e-shop? 10 milionů měsíčně plus třeba. A když ti řeknu třeba 80 milionů měsíčně? OK, dobře. Taky to jde. Jde to. A jakým způsobem to vlastně uděláš teda? Tohle. Úplně stejným způsobem, jako tady, akorát máš větší budgety na to? Je to trošku jako složitější. Aha. Vlastně takhle třeba řešíme s Dominikem Rzoukem vlastně Joe Orsay Gap, Joe Under Armour, tak řešíme tímhle způsobem v úvodovkách, jako že koukáme na ty slovní metriky, řešíme nějaké přerozdělování rozpočtů a podobně, ale nekoukáme, jestli Facebook má PNOčko, jako když má 40 a má 12, tak to pro nás neznamená, že to je špatně. Jo? A hledáme ten celek. Yeah. Ale zabije nám to taky dost času. No. My se skoro každý den voláme hodinu a půl a vlastně procházíme všechny účty a přidávám, ubírám vlastně podle něho. On mi třeba řekne, hele, jako potřebuji ubrat. Já říkám, ty, já mám úplně super čísla, potřebuji ubrat. Na celku mi to nesedí. A já prostě musím jako ubrat. Jo, nebo vypadly PPCčka, jak je musím zastoupit. A vlastně jako opravdu na tomhle tom jako řešíme a docela se nám to daří jako řídit. To je vlastně, že tam bude skoro nekoukáš na žádnou jako atribuci na PNOčka Facebooku. Tak to kouká vlastně jako přivážně Dominik, jo, jako koukáme, ale já co nekoukám vůbec do GAček. Já skoro vůbec nepoužívám. Jsi říkal, že skoro se z nich nevyznáš, těch GA4kách, veď nových. Já neříkám, že to nejde, nebo že se to nedá používat, ale dá se to jako jinak. Jako, mě fakt zajímá to s Janem, samozřejmě do nich koukáme, jako koukáme, jak fungují v ostatní kanály, koukáme nějaké jako věci, ale už to není jako klasický původní GAčka, kde se jako na to koukal trošku víc, jo. Kde byly nějaký grafy, teď něco řekli. Jo. Dneska to je taková spatlanina, mi přijde, jako sorry, asi se na to starají. A měl za tebe jako dřív smysl koukat do těch GAček víc a vyhodnocovat ten Facebook, nebo to nikdy nedával vlastně smysl ani u těch GA, ani u AČek? Já jsem vždycky do GAček koukal, vždycky, a když jsem to vyhodnocoval,
aby si potvrdil, že lidi, kteří vodíš z Facebooku, jsou relevantní. To znamená, se sledoval bounce rate, sledoval jsem nějaký, teďka je to vlastně události na zapojení, nebo jak se to jmenuje, sleduješ vlastně jako tu cílovku, kterou vedeš na web, jestli dihne nebo odejde. Jasně, jestli máš třeba o 50% níž, tak to může být jako PPC versus Facebook, tak řekneš, že je to problém, ale jestli PPC mají 3 minuty a ty máš minutu a půl, tak je to furt dobrý trafik. Že v dnešní době někoho udrží minutu a půl, aby ti dával pozornost. To je těžké. Je to furt dobrý. Jo, že koukáš na ty relevantní čísla. A já se tím jako ověřuji, že ten Facebook, který doměříme do na web, že to není špatná cílovka. To znamená, jsou to lidi, kteří to zajímá. To ty konverze, které se tam propisují, jinak už je jako druhá věc, že víme, že hele, upřímně, mně přijde, že ten data driven víceméně funguje ještě hůř než jako last click, jo, že jak to mělo jako krásně přerozdělovat, tak ne. Jo, že Facebook je na tom bitej strašným způsobem. A vlastně jako já, kdybych měl Facebook vyhodnocel podle data drivenu GAček, tak to nemusíme dělat vůbec. A hlavně jako ty nevyškáluješ ten biznis a nedokážeš prodat. Ten Facebook se umí propsat do ostatních kanálů. A vždycky říkám, hele, pozor, jsou to alibistický keci všech agentur, pokud to dokážete změřit nebo vyhodnotit. Já nepotřebuji vědět, jestli to vidělo 100 000, 130, 180. Já vím, že jsem v plusu. Já vím, že jako celek vydělávám. Já vím, že Facebook je třeba od 100 do 300 000 plus. Je mi to jedno. Mě prostě zajímá, aby to fungovalo jako celek. Já, když to funguje jako celek, tak pak pojďme řešit dílčí části. Pojďme hledat, kde to můžeme nakopnout, kde to můžeme dělat. Ale třeba mám připravenou case, asi měl mít na to, a někdy dodělám o Under Armour. A vlastně jako my jsme pustili kampaně a Facebook strašný. Ani pénočko nějakých jako 12-13% nebo něco takového a pénočko jsem asi 40-50, nějaký jako extrémně vysoký. Víš, jak jsem to vyřešil? Přišel jsem další 20 000 denně do Facebooku. No protože to přesně bylo, tak ty vidíš Mekinu. Že jsi přidal 20-30 000. No, na den, na ten Facebook. By byl ještě horší pénočko. Že na celku mi to fungovalo. No, že jednoduchý, jako moje hypotéza byla, OK, vidíš Mekinu z trojky na dvojku. To je drahá Mekina, dobrá sleva. Koupíš si na první dobro na Facebooku. To dáš, půjde si ověřit, jestli to je fakt ta cena dobrá, viď? Takže si dáš vyhledat, Mekina Under Armour Green GRD pomlčka 837p, samozřejmě každý ráno stane, ale dáš, jo? Vyskočí ti shopping, zjistí, jestli jsi nejlevnější nebo konkurenceschopnej, klikneš, nakoupíš. PPCčka si to vezmu pod sebe. PPCčka je velký hrdina, jak mu to funguje, to nezajímá. Mě zajímá, že ten součet těch kanálů fungovalo. Tebe by ani nenapadlo tohle hledat. Těch 20-30 tisíc si navýšil předtím nebo až potom, co si volal klientovi? Tak jako u těch akcí máme vždycky domluvený nějaký budget nebo něco jako klientovi, když navýšíme jako dramatický fičko, tak jako tom konsultujeme. A většinou to zvednu a pak mu to zavolám. Okay. Není čas ztrácet čas, jo? Tak jako když tak to sníží, jo? Ale, no, jasně. Ale hele, u těch velkých účtů, co dělám já, nebo to tam zamykám, tam to funguje jinak. Tam my nemáme limit. Já jestli utratím milion nebo 20 milionů, je víceméně jedno. Tam jde o to, aby to sedělo jako číselně. Jako tady fakt jako není limit. Jo. Jako, takhle, jako, jestli máš půl milionu nebo milion, to se dá udělat, ale jako z milionu 20 jako už úplně v Čechách asi neuděláš. To jsem řekl asi moc velký číslo. To jo. Ale zvedáme to. Jo. Jako škálu ještě snaží se z toho dostat co nejvíc. A jako fakt na to koukáš z toho plnu to celku. Jaký jsi měl největší denní budget u jednoho účtu? Víš? Teďka plus minus? 198 tisíc. 198 tisíc za jeden. 185 bylo v jedné kampani, to byl jeden den. Slušný. Ne, já chci vědět, kde je ten limit, kdy to skončím. Že před lety jsme to testovali s Davidem Lorencem, tak my jsme se dostali na, tuším, 50-60 tisíc za den a už to nešlo. A my proklik za 300 jsme nabízeli a zkoušeli jsme to takhle úplně. Ne, prostě to nešlo. Dneska je ten limit něco kolem 2 kg, myslím, jestli to je 250, 300 tisíc, jo, teď se bavím jako Česko. Jasně. Někde tam ten limit bude. Takže hledáš klienta, který ti to umožní. Já mám klienta, nebo co nejde tu akci. Mám účet a vím, kde jsme to udělali. Prachy jsou, ale bohužel se nám jako daří. Tohle to vypálíš jenom nějaký flash akci. No, to nejde udělat jako, jen tak. Takže máme to prostě u jednoho klienta, už to by to dal v Polsku, ale prostě bohužel nám ty výsledky, nebo bohudík máme výsledky tak dobrý, že tu flash akci dělat nebudeme. My jsme se osekali zbytečně o marži. No, jasně. My jako přeplňujeme prostě plány, funguje to prostě super. Tak prostě musím počkat, až ty mě chce zachránit. To. A ještě ty vlastně, že děláš Facebooku nějakých 12-13 let. Co vlastně vidíš, že se nejvíc změnilo za tu dobu? Kam se to nejvíc posunul a kam se to podle tebe jako vyvíjí dál? Myslíš jako přímo jako Facebook? Jako celkově co jako reklama na Facebooku. Reklama na Facebooku, na Instagramu. OK, ale když to začínalo, tak se fakt jako sbírali fanoušci. Byl úplně jiný jako práce s tím, tam vlastně nešlo nic dělat. Přišel, že ty lidi byli nepolíbený, nebyla tam taková konkurence. Ještě pár let zpátky si spustil reklamu na engagement, na lajky a prodával si. Yep. Dneska jako nemá šanci, jo. Jako dneska už to funguje jinak. Hodně se to teda jako zesložitilo, dalo se tam víc možností. Já říkám, jsem hrozně rád, jsem začínal před těma 12 lety. Začíná teďka, by mě asi kleplo, že se to naučit všechno ty jako souvislosti. Takže jako, hele, vyrostlo to, dá ti to víc možností. Určitě jako se to profesionalizovalo.
ale vlastně jako zároveň už se to trošku vrací od těch krlí, že dřív se prostě dělal Facebook nějaká agenda, dělal někde bokem, si dělal svoje věci a možná fungovalo. Dneska tak nefunguje. Dneska si součástí celého toho marketingového plánu, nebo ani dřív jste neměl být takhle. A musíš ten Facebook řešit jako v rámci celku. Prostě řešíš opravdu ostatní kanály, řešíš jako kde je pro tebe vhodné, jestli je třeba na HR, jestli máš jako na remarketing, jestli máš na prostě budování brandu, na komunikaci s zákazníkem. A vlastně se ho snaží napasovat do toho. Takže to se jako změnilo asi jako nejvíc. Jo. A přijde mi, že dneska jako Facebook reklamu dělá každý, kdo má Facebook. No. To je z grafikou. Jaké nejdůležitější skills má podle tebe Facebook specialista? A jak se tohle změnilo v průběhu let? No. Hele. Počkej, jako dobrý nebo špatný? Dobrý, samozřejmě, dobrý. Špatný nás nezajímají. Hele, určitě za prvý, otevřenou hlavu. Musíš fakt mít otevřenou hlavu. Přijímat jako opravdu hodně moc nových věcí. Nebát se testovat. Blbý je, že jako ty seš do fáze, že já s klientem za 20 měsíčně, tak jako moc to neotestuješ, to znamená to. A nebo seš prostě fakt, že děláš od do, máš takhle hlavu a jako pak se po večerech ještě jako vzdělávat, mm-hmm. jako když si třeba žít, jako mít osobní život, tak to samozřejmě jako nejde. Hele, jako pečlivé je taková ta píle, to jsou takový ty jako kici, aby řekl hlavně vytrvalost, to je celkově, jo, že vždycky říkají, jako máš být pilnej, že máš dělat to a podcasty, a to a ne, buď vytrvalý, že budeš dělat hodinu denně, nebo budeš dělat dostatečně novou dobu, budeš dobrý. Že budeš vytrvalý, je to dobrý. Že budeš skvělej, budeš dělat ani 5 hodin denně, jako hrozně to, ale za měsíc to zabalíš. Jo. Takže jako určitě vytrvalost, hele, mít přehled o ostatních kanálech, určitě jako nezaseknout se v tom jednou. Nemyslím to dělat, jo. Já třeba často jako poznám, že dám audit, tak poznám, že to dělá PPC specialista na Facebooku. Kouknu na pár věcí a řeknu, tady někdo dělá Facebook, tady někdo dělá PPCčka, viď? A jo, jo. Takže, ale jako vidět, jak ty systémy fungují, jak je umět propojit. Jo, to je hodně důležitý. To bych řekl asi jako nejvíc, no. Pak přemýšlím, co ještě, no. Jako hlavně zodpovědnost asi, no. Asi to nebyla tak automaticky, ale možná, jako když si to vezmeš trošku, že to jsou jako by tvoje peníze, nebo tak tomu taky koukáš trošku jinak, no. Úplně nekoukáš na to, když spenduješ vlastní prachy, než když spenduješ cizí. No, já mám jako větší problém spendovat cizí prachy, no. Ty mě štvou víc, no, když to nefunguje. To máme celý v týmu. Kdybych to aspoň po na svých penězích, ale tohle jsou klientové peníze. Peníze na prvním místě, no. Máme vlastně desatero a vlastně jedno z prvních, že klientové peníze jsou na prvním místě, nebo dvě rodiny víc než cokoliv jiného. Jestli to nechápeš, tak to nemůžeš dělat, no. No, to je pravda. Takže, hele, jako prostě musíš mít nějakou zodpovědnost, musíš nad tím přemýšlet koncepčně, no. Už jako, je to. Co třeba jako kreativy nebo videa, natáčení a tak podobně? Všichni na tom stavě, jak je to strašně důležitý, jak je to skvělý, jo i ne. Jo, já hrozně nemám rád dogma. Jo, jako říkáš, musíš dát kreativu, aby jsi byl úspěšný. Ne, nemusíš. Musíš dát brand, aby jsi fungoval. Ne, nemusíš. Jo, nemusíš dodržovat zákon, aby jsi vydělával peníze. Jako, to je dlouho. Hele, vždycky jako říkám, jsou tři základní věci jako ve Facebook reklamě, když to fakt zjednoduším. První je kreativa, nebo nevím první, kreativa, data a nabídka. Jsou tři tyhle ty věci. A neřeknu ti, která je důležitější. Neřeknu nejdůležitější nabídka. Říkám, jo, můžu mít úplně skvělou nabídku, můžu mít hnusnou kreativu a blbý data a stejně prodám. Když budu mít skvělý data, tak nemusím mít ani dobrou kreativu, ani dobrou nabídku. Jo? Takže to znamená, vždycky tím přemýšlím tím koncepčním. Jako jsi jistý? Jako, že když budeš mít nabídku, která je fakt průměrná nebo skoro špatná, ale budeš mít spoustu data, budeš mít dobrou kreativu, myslíš, že to stejně tím přebiješ? Tak když ti dokážu, tak si vím, že mám průměrnou nabídku. Teď se nebudem bavit o tom, že mám jako fakt nějakou jako shit. Jo. Mm-hmm. Ale mám průměrnou nabídku. Nejsem třeba nejlevnější, ale mám dobrou nabídku. A dokážu zacílit přesně každého, kdo si tenhle ten chce koupit nový telefon. Chce koupit nový iPhone a já ho mám a dokážu si přesně zacílit. A napíšu, že ho mám skladem a zítra ho máš doma. Tak pokud ho nebudeš mít všechny dražší, tak jo, no, tak máš šanci. Tak. Hele, ty samozřejmě jako nejlepší všechny ty tři věci mít na top, jako to si řekněme, že jako ne to, ale jako dá se dělat často jako ta kreativa, nebo ten výkon se dá dělat třeba i bez té kreativy. Jedno na dynamické reklamě a jedno na reklamě a máme akci, tam sleva 20% a já to v té dynamice nemám. Ta dynamika mi prostě už běží třeba 2 roky, bez strany, a já vlastně jako najednou ty ukážu, že prodávám tenhle ten produkt, třeba ty, ty klikneš za stejnou cenu, prostě ti zelo to, že jsem ti dokázal trvit, že zrovna hledáš tyhle ty boty, ty dostaneš na web a na webu nejdou vidíš třeba 20% sleva. Co uděláš? Incentiva a koupíš to. No ne, řekneš, že lžu, že fuj, že lžu ceně, zavřeš to, jdeš pryč, ne? Marketák ti řekne, to musí každý vědět. Ne, nemusíš. A často se stane, já jsem o tom psal nedávno post, nebo jednou nějakou dobu, vlastně, když já mám tyhle ty akce, nějaký třeba ceně dobí, tak já vlastně škálu i ty dlouhodobé kampaně. A může se stát, že já tu kampaň novou zaříznu, že se mi nechytla, nebo z jakého důvodu, ale škálu jenom tu dlouhodobou. Yep. Teda neříká vůbec o té akce nic. A stejně to plní cíle. Protože to má ty data. Protože to má ty data. A, nejde, a to musí změnit. A říkám, no žáhneš na to, jsi mrtvej.
No vůbec, jako do toho nechci šát, protože nechci přijít o ty data. Jo. To znamená, já, jako, hele, já pracuji s tím, co funguje, jak data, to je jako sproutní svý marketingový ego, jo, to prostě úplně jako neřeš, koukni se na čísla a podle toho se rozhoduj. My jdeme o číslech. To není o tom pocit, jestli to je hezký, nebo to, nejsme brandiáci nebo obsah. Tady to je kolik vydělal. A na tom se staví celý peníze. Jo, ty musíš udat strategii, já ti řeknu, blbě se mi nelíbí, to je hnusný. A ty řekneš, no, já jsem dal 100, viděl jsem mega, kde je chyba. jak chceš argumentovat? Já ti řeknu, no, já jsem utratil 50, viděl jsem zpátky 300. No to je píněle. No, já to mám lepší, jsi blbej. Jo, a tohle jsou, ale tohle jsou často komenty jako, fakt jako lidi, jako vůbec, kteří co dělají. A ty se rozhodují na číslech, jako jo. To prostě jako funguje, to znamená, že tohle máš jako základ. Když máš blbou nabídku, blbý data a blbou kreativu, tak jako asi neprodáš, jo. Good luck. Ale jako říct, že ta kreativa na kreativitě stojí a padá, ne, není to pravda. A ano, je to pravda. Jo, že to je oboje dvoje, máš tady prostě produkty, který potřebuješ mít třeba do videa, máš složitý produkt, tak ti bude fungovat typ nějaká kreativa. V obyčejný tričko najít, myslíš, že potřebuji na to nějakou jako složitou kreativu, ne tričko za tuhle tu cenu, máš ho tady Kubo na Zootu, Kubo tady prostě u nás, nazdar. Máš nějaký tričko, který je speciální, a nevím, na kolo, prostě neodřeš se s ním, nespočíš se něco, potřebuješ vyprávět příběh, super, tak to video dobrý. A tam obáš tu cenu. A tam můžeš říkat něco jiného, to není jenom tričko fast fashion. Prostě začneš to, najednou začínáš řešit tu nabídku. Jo? A teďka často já třeba využívám storytelling nebo něco, ty potřebuješ na tom webu okecat, proč prostě tričko potřebuješ nebo proč je drahý. Si to přečteš, jezdíš na kole, přečteš si to, cítíš, že to je lehký, že to hned usne, že se s tím nepotí, že ti v tom není zima, že když spadneš, tak se ti to neprodře, že to prostě drží, že máš na to záruku dva roky na švi. Bereš to. Bum. Ale o 20% dražší než normální. Super. A řekni, máš to tady v 7 barvách, co miluješ. Jo? A prostě, a už máš najednou to. A tím jako vokycáš to, ale to neudám, že na fotku, tak řeknu tečko na kolo. To ano, to je jasné. Já jsem třeba parafrázi, třeba jsem říkal, hele, vezmi si, v SC prodávaj housku. Houska stojí 30 korun. Jako to, hele, to je na Pražáky, jako na to, jako na Karlín, to je dost. A když jsem přečetl ten příběh, řekl si, ty vole, no, že jsem si ji koupil, že jsem ochutnat, že jo? Jo, a je to takhle ze všem, že prostě ten brand je něco, co vokycá tu dražší cenu ústředního produktu. Jasně, pokud máš unikátní produkt, jsi něčím lepší, tak je to fantastický jako první argument, ale v dnešní době, jako ty vymyslí nějaký produkt, já se dneska napíšu e-mail do Číny a zítra už ho vyrábíme. No jako. To ano. Jasně, takže, jako, jo, takže ta kreativa samozřejmě někdy může být strašně důležitá. Já ve fast fashion třeba já jedu převážně přes dynamiku. Jo? A dokážu, protože zase ta fast fashion má... Píšiš katalog. Katalogovou dynamickou. Protože tam vidíš prostě víc produktů, je to na to přizpůsobený a hlavně můžeš swipovat, když toho víc, jo, tím, jak jsme schopni prostě hrozně rolovat, chceme vidět víc, tak tohle to ti krásně dá. Jo, ale máš tady fakt produkty, kde potřebuješ tu fotku, video, prostě neuděláš to. A tady tomu, co ti dodává klient, anebo ty si říkáš, co bys potřeboval? Když má klient jako grafika, jako využíváme, jako prvním, aby nám dodával, nebo se necháme, jako děláme my a klientovi to dáváme, a někdy mu třeba ty banery děláme pro další marketingový kanály, říkáme, že se to líbí, udějte mi to tady v těch rozměrech. Často jako s těma PVCčkařema děláme jako z několika, jo, Karel Ruiz nebo Michal Jankovič, tak vlastně jako už víme, co chceme, takže už jasný, to automaticky postávají. A vidím pak, že je hrozně problém dostat od těch klientů ty kvalitní videa. Když už teda nějaký ten produkt by měl smysl do toho videa, tak je těžký to získat. A někdy nejenom videa, ale co video, jako. Já jsem si vždycky smál právě, vždycky jsem na školení a já jsem školil a oni říkají, no a tady musíte mít jako x fotek a takhle videí. A říkám, já mám problém sledovat jednu fotku. Ano. A pak když dostaneš banner s nějakým overlayem, tak to vypadá v kreslení. No. No to ještě v tom případě jako nikdy. Jo? Takže jako to v dnešní době jako AI, že ho začínáš jako doděláváš si ty věci, je to o tobě, no, když máš klienta nebo produkt, který fakt potřebuje hodně testovat ty kreativy, tak prostě musí házet, nebo musí dělat sám. Když to klient nechce dělat, tak s ním nespolupracuj, to prostě je překážka. No jasně. Jo, je prostě spousta takových jako fancy produktů, který prostě potřebují spoustu kreativ. Hele, jak moc teďka používáte vlastně AI, jak s tím pracujete? Já jsem boomer, no, to můžu napsat. Jsi boomer. Ne, jako používáme, tak samozřejmě ChatGPT jako hodně využíváme. Asi ne kvůli psaní textů, to píše moje žena třeba pro nás, ale spíš jako takový, jako potřebuješ nějaký nápad, tak ti to rozvede, což je super. Já jako, když se na to koukneš, tak opravdu poznáš ty texty, psal na ChatGPT. To prostě poznáš. Ten styl tam je, prostě jeden člověk, je to nějaký ochuzený, jako, a je to prostě z toho vidět. Takže to užívám tohleto, teď se hodně hraju, jako, nebo začínám hrát jako s umělou inteligencí na tvorbu grafiky. Jo, s čím ale, konkrétně? Tyjo, to bych ti musel pověnout, nevím. Midjourney tam samozřejmě máme, ale Midjourney, máme to DALL-E. Ještě nějaký mám jako uložení, který si chci jako otestovat. Mně vlastně jde o to jako práce s tím bílým pozadím, to je celý. Jo. Problém je,
Že úplně jedno, jak máš dobrý AI, který ti udá obrázek. Máš úplně jedno, jaký Facebook káže napsat skvělý texty. Myslíš si, že v nějakém korporátu velké firmě to dojde, že to může nasadit, že by to dělo něco samo bez schválení? No, to je druhá věc. Neexistuje. Jo, jako představ si, že budeš dělat reklamu na Apple a nějaký Facebook ti vygeneruje text. Nebo obrázek. V Zootu, prostě, v Zelandu, v těch společnostech. Vlastně neexistuje. Máš přesně ten pravidla a tam to schvaluje prostě x lidí. To neexistuje, že to uděláš jinak. Jako, přijdeš, dobrý den, no, vy jste oby. No, já budu psát oby s Ypsilonem a já mám garantu 10 milionů dolarů měsíčně zisk. To nejde. Proč to nejde? Prostě máš daný pravidla. Tečka. Jo, tam jako, vem si, že u toho máš prostě daný, že třeba to oby má prostě sklon a ten musí být daný. To není, že uděláš takhle. Neexistuje. Máš přesně daný to a to se musí držet. Takže já, ano, ale nikdo to nepůjde. My to furt testujeme, různý nástroje, ale ještě to není třeba na ty banery, na tu grafiku, to ještě není tak daleko, aby to bylo pořádně použitelný. A abys to jako nepoznal, to je AIčko, protože to úplně, já jsem alergický na ty reklamy z AIčka. Je to úplně spěnou tím fakt sere. Já se tě zeptám, mě to úplně jedno, jestli čo sere si líbí nebo ne. Nic jim jinak, funguje to? Já to už nemůže snad ani fungovat. Ale, prosím tě. Ty jsi zkoušel z toho, dělat reklamy z AIčka? Hele, jako za těch 13 let jsem už těch reklam viděl fakt hodně. Aha. A hodně hnusných i. A fungujou. Jo, jako, hele, jasně, jako musí to nějak jako vypadat, jo, ale řekněme, stačíš, tam je pro nějaký barevný pozadí a přesto máš přelepku v kanvě. Jako za mě budoucnost. To je v pohodě. Já myslím takový, že si kompletně necháš vytvořit. Ne, to ne. Tím, to jo. To vůbec jako s tím ani nepočítám, to ještě jako chvíli bude trvat. To je furt cíl kolabim, prostě zdraň kolabim, furt cíl ajíčkový. No to nechceš. To je prostě, hele, ty si vezmeš prostě produktovou fotku, to už jedno se je umělá, nebo prostě máš produkt, který je schválený, uděláš tam, vykneš tam nějaký pozadí, to si stáhnu, v kanvě si tam hodím svůj text. Sám se dohlídám, jako AI sice chápu, ale běží na angličtině, ale ta čeština je trošku ale ne, tak chceš mít trošku pod kontrolou, jo? To znamená, využiješ to. Já si prostě myslím, že to AI bude o tom, že ho budeš využívat, jako aby ti usnadnilo práce. Určitě. Tam je docela jako zajímavý pohled generací, vlastně, jak se třeba kouká na počítače. Třeba u mě jako počítači slouží k tomu, že si dovzděláš, to znamená něco nevím, tak počítač použiju k tomu, aby si to dozvěděl. A vy mladý, proč by se učili, že to nebylo počítači? Mám v kapse telefon, prostě proč, napíšu a vím. Je to tak. Jo, a vlastně to AI bude taky. Počítat s tím, že to za tebe udělá všechno. Možná, když to potom budeš dělat sám, tak možná budeš unikátní. Protože jestli AI napíše jako udělat tisíc cenných reklam na tisíc produktů, tak kde bude ta jako... Z toho mám já největší obavu, že by se potom nějaká moje grafika byla schopna ukázat i klientovi, že by to vypadalo úplně stejně. Jo, že když tam naházíš jako samozřejmě svůj produkt, tak je to asi rozdíl, ale pokud máš pak konkurenční retail e-shopy, kteří mají třeba stejné produkty, stejnou tu mikinu, hodíš to do nějakého toolu, najednou se tam objeví banerů konkurence, tak najednou... Už jako, vím, že z AIčka se můžu stáhnout a použít taky, to nemáš nějaký právo, že jo, ještě navíc. Na Czech Online Expo vlastně vystupovala, jsme byli na panelu od Peti a toto právě říkala, že se nějak chystá nějaký zákon ohledně toho, že jakýkoliv video vygenerované AI, tak tam musí mít informace, že to bylo s AI. Jo. Takže my tam stejně dostaneme pak sekeru a nebudeme schopni to vezmeš trošku tak opravit, že už to nemusí AI, že jo. Hele, ale Češi si cestu najdou. To je pravda. Advantage Plus, ty připravuješ velkou kejsku v nějakou dobu. Jo, jak ti funguje Advantage Plus celkově, to co o ní myslíš? Hele, Advantage Plus mě jako důvod, proč jsem začal testovat, je, že mě strašně vadilo, jak to začali promovat. Prostě to je skvělá věc, to prostě klikneš, funguje. To před lety, já si možná nepamatuje, byl takový boost tlačítko, to jsem měl takhle na Facebook stránce, si kliknu na tlačítko, řekl si, chci promovat, dal tam 200 korun, 500 korun a ono to všechno všechno udělalo. Case jak nějaká restaurace na tom prostě vydělala, franchise, e-mailing, kolem miliardy, prostě kvadrmiliony, tisíce věcí. Typická case od Facebooku. Tohle bylo Advantage Plus taky, všechno řešíme, všechno udáme líp, jsme nejlepší, dokážeme za tebe. No ale ne, no. Tak jsem začal tam šťourat, začal jsem v tom. A jsem to říkal minulé, nějakých 680 reklam, asi 8 států v tom je. Přes rozpočet už přes 25 milionů v těch jenom Advantage Plus protočený za ten rok zhruba. A vtím, že to nepřijde moc teda, ale a testujem prostě různě jako pohledy. Je za mě, je to další možnost, jak tu reklamu nastavit. Jo, nějaký přednosti to mělo, to znamená, že to třeba dokázalo líp distribuovat vlastně rozpočet mezi kreativama. Úplně nejenom. Jo, u klientů, kde prostě jsi zvyklý, že prostě funguje z 90% dynamika, tak prostě ani od těch banerů ani ta Advantage Plus nedává. Jo, máš tam 6 kreativ, říkáš, no dobrý, tak klasický kampaně, když dáš 6 kreativ, dáš tam dvojku, tak většinou ti rozjedou 3, že jo, pak to možná spadne těch 12 korun do té čtvrtý, pátou, ani 6 to nezapne. No, ta Advantage Plus to mě taky, akorát o plus jedna mi přijde, jo, že mám to tak jako daný, že to tak jako úplně není taková pecka, je to jednodušší, jsou tam nějaké jako novější věci.
má to údajně užívat jako nový algoritmus, ale jak to začali používat všechny, tak jako ztratila, nebo většina lidí, tak to ztratila takovou tu jedinečnost, že to máš jenom ty. A možná ještě nějaký bublině, protože audituju hodně účtů a jako oni to vůbec nepoužívají. Agentury, velký český agentury vůbec tam v těch účtech nejsou Advantage Plusky. Jediný test. Já jako když auditu učil, tak jsem snad viděl jenom jednou test nějak za celou svou historii, že někdo něco testoval. Jako vyložený AB test. No, nebo nějaký test. No, jako já bych si třeba Advantage Plus hrozně rád otestoval v AB testu, ale mám to nenastavit. Jo, takže jako nepustíš to. Já když jsem stavil podle svý strategie třeba CBO split, tak často jako je daleko výkonnější. A i v rámci týmu mi říkají, hele, je to výkonnější než Advantage Plus, ale strávíš tím třeba třikrát tolik času. Je to vždycky něco za něco. Hele, zase stejně se dostáváme k tomu začátku. Nabídka, data. Jo, tím to prostě začíná kreativa. Si můžeš to nebo to. To už to, pokud tomu nerozumíš, fakt jako nemáš nějaký velký skill, jo, kolikrát, nebo kluci třeba ví, jak často používáte manuální bidování, nebo když si dělá audit účtu, kolikrát se vidíš, že někdo pracuje s manuálním bidováním v rámci konverzní kampaní. Kašli na to, prostě použij prostě Advantage Plus, použij to a vyzkoušej to, testuj to. Jo, debilní na tom je, že když ta Advantage Plus nefunguje, tak moc nemáš kam šáhnout, abys to upravil. Ale manuální bidování děláš to u menších účtů? To má to tam smysl? Taky to testujeme občas. Jo. Ale jako to je spíš pro větší účty. Jo? Ale jako upřímně já taky. 8 z 10 je většinou automat. Okay. Jo, že s tím manuálem se hraju jako výjimečně. Jsou na to jako strategie, jako u velkých účtů, jako přebidováváš úmyslně, jako, že to řeknu úplně, vyhazuješ konkurence. Tim Bird. Přesně tak, no, takže to. Takže tohle jsme, to máme jako testovat na Česko, to jsme utratili taky jako fakt jako miliony, jako v těch strategii jsme to testovali, jo, takže víme, jako, jak s tím jako pracovat. A taky to není vhodný pro každý. A není to třeba vhodný jako během roku, kolikrát. Spíš asi v té hlavní sezóně, viď? Před Vánocem, abys všechny vytlačil z té aukce. Ty máš na to pustit tam kampaň za 100 měsíčně, nebo za 100 000 denně třeba, dá tam konverzi za 5 000, odejít to a nechat to dva dny. Nešát na to. A první den nic moc, druhý den průšvih, třetí den blbý. A pak se to chytne? Možná, nemusí vždycky, jo. No to má ty nervy. No to jo, no. Hrozný. Zapnout a zapomenout za to. No, takže, hele, jsou jako různý strategie, jo. Ten manuální bidování jako má někdy smysl, dá se s tím dobře pracovat, ale jsou třeba obory třeba ve fast fashion, kde to moc nemá smysl. No, tam se tak strašně rychle mění nabídka v rámci konkurence, že to by se stane to, že ty to nějak zakepuješ, super, ono ti to nepřeskočí, ale ta cena by byla vyšší, protože tady konkurence, to by to 3-4 dny stojí a ta kampaň umře. Jo, takže pro mě je třeba lepší jako pracovat spíš jako denně s rozpočtem a snižovat, zvyšovat rozpočet u těch klientů, že radši jako budu prodávat, že to řeknu blbě, ale budu furt něco dělat, abych to třeba za 4 dny mohl nějak nakopnout. Hele, jak škáluješ kampaně? Jak k tomu přistupuješ? Dlouhodobý versus krátkodobý. Nebo ne, řekněme dlouhodobý a pak se dostaneme k separátním flash. Hele, dlouhodobých kampaní opatrně. Jo? Samozřejmě jinak se škáluje u klienta, který má rozpočet 30 000 a jinak 300 nebo milion. Jo? Těch dlouhodobých, pokud s tím chceš pracovat jako do budoucna, tam by byl opatrný, tam jenom takový ten klasický doporučenou věc, 20-30% jako toho denního navýšit, jednou za 2-3 dny. Jo? Nedělat tomu, že může to vyhodit do té fáze učení. U klienta, kde tam jako není ani moc konverzí, tam by byl fakt opatrný, protože ty to máš, ty konečně se to po dvou měsících nějak jako zastabilizovalo, že máš máte, ty to takhle hrábneš. A zase měsíc to a čekáš, jo, takže tam jako fakt musíš, buď to dáš rovnou na férovku jako rovnou, anebo postupně, jo, takže tady by byl opatrný. Kdy ty dlouhodobí jako zvyšu fakt agresivně je, když máme nějakou akci. To znamená, vidíš akci, takže přesně jak jsem ti říkal, hele, vidím, že to je, já to prostě jsem schopný, teď jsem dělal z 22 na 45 jednoho dne a druhý den ze 45 na 90. Nebo v rámci možná jednoho dne to bylo. Ne, v rámci jako jednoho dne. Jo, 22 jsem začínal, končil jsem na 90 den. Jo. Ale tohle si můžeš dovolit u kampaní, že jako víš, jako, že to je fakt silná akce. Má to fleška. U těch dlouhodobých jsem to zvedal třeba o dvojnásobek. Jo, ono ti to spadne do fáze učení, ale těch konverzí tam máš tolik, je to výhodná akce, to hned se to naučí. Jako. Jo. Takže to. U těch jako krátkodobých těch flash akcí může být hrozně agresivní. Jo. Tam jako nemáš na to čekat. Tam jako stejně ty data z Facebooku jsou k ničemu. Kromě software, ty jako cena za proklik a CTR, tam nic jim nevidíš. Konverze ti sam nenačtou, protože to ani nestíhají, jako, ty tam dotečou jako zpětně jako po pár jako hodinách, půl dne, to už máš po akci a GAčko vůbec jako nemá, na flash akci nemá co používat GAčko. A jakou tak. Vlastně ty máš celkové strategii u těch flash akcí? Jaký tam používáš kampaně? Počkej, tak 4 dny a vydám ti článek, bude tam rozepsaný. Krása. Jo, hele, testoval jsem nebo dva, jako mám tu strategii, záleží, jak máš velký rozpočet. Když máš menší rozpočet, si moc neuděláš. Co je menší rozpočet? Nevím, třeba 10 000 na ten den. Okay. Jo, jako ono to zní jako fakt jako debilně. Co je pro tebe flash akce, ještě si to definuješ? Ale flash akce je pro mě akce, která trvá prostě v rámci hodin nebo krátkých dnů. Fakt jako nějaká rychlovka. Prostě dneska ne čuping. Okay. Víkendový výprodej.
to je prostě flash akce, rychlovka. Mm-hmm. Jo, tam má prostě svý specifika, to není o budování brandu, to není o čem, to máš prostě daný KPIčko, chci vyprodat sklad, potřebuji dát cash flow, potřebuji se zbavit tohle zboží. Mm-hmm. Jo, to není o tom budovat brand, není to ani většinou o tom vydělat prachy. Jo, mm-hmm. Protože ta akce, aby fungovala, musí být něčím zajímá. To znamená, hele, řekněme si, nejnužší je sleva na tuhle akci. Mm-hmm. Důvod, proč lidi nakoupí. Ty potřebuješ dát nějaké impulzivní jednání, aby lidi nakoupili. A třeba 35% slevu, boom. Zůstane ti na tom prostě 10%, 10% ti zůstane PNOčko, se šulnul. Ale když si řekneš, že hele, mým cílem je teďka vyprodat sklad, aby dostal cash flow a mohl nakoupit jiný zboží nebo zbavit se starého zboží, tak je to super. Jo, my jsme třeba dělali u klienta, co měl výživu sportovní a jemu to expiroval za 3 měsíce a potřeboval to rychle vyprodat. Mm-hmm. Léčení bílky. Vyprodali jsme paletu. Mm-hmm. Jsme na tom měli nulu. Že nikdo si nekoupil flašku léčení bílku, každý si koupil něco jiného, ty prachy dělal jinde. Furt lepší, než to vyhodit, že jo, mít na tom. No, to počkej, to není o tom jenom vyhodit. Ty máš třeba nákup za 100 000, ale pak máš třeba 50 000 za to, abys to jako nechal ještě zlikvidovat, že jo, ty nevyhodíš jen tak tyhle ty věci. Ty ještě máš jako skrytý náklady. Proto se ti to vyplatí prodat jako za nulu nebo lehkou ztrátou. A ty vlastně, že to řeknu, řídíš jenom, kolik jsi prodělal. Tak chyba nemusí u specialista, chyba, že to někdo blbě nakoupil nebo něco. Blbě, když klient řekne, že je spokojený, že mu to leže, přemýšlí, že koupí ještě jednu paletu pro skvěle prošlej. A jsme zpátky toho nakupčího. No, je to tak? Hele, to se stane nějaká chyba, prostě může být, jo. Že... Takže tu flash akci jako fakt využíváš na to, abys třeba dohnal obrat, objem. Jo? To znamená, potřebuji hodně prodat, potřebuji zvýšit objem těch tržeb, to zase už u těch velkých kampaní nebo velkých společností. Tam jde o to, že pernočko není jediná věc. Jo? Ty řeší pernočko, řeší marži, ale řeší objem. Jo? Takže budu pernočko 1%, super, potřebuji ale 100 000 prodejů třeba měsíčně, nebo 10 000, jo? Což jsou velký čísla. A oni jako proč? No protože já mám na počítě nějaký objem práce na sklad a já když ho nevytížím, tak já ho nevyužiju a zbytečně přeplácím. Uh-huh. Nebo musím odebrat určitý objem zboží. Uh-huh. Uh-huh. Jo? My klienta třeba jsme měli, máme bez vaplenky, tak to se mi za úkol zvýšit celkový obrat. Sám potom zvýšit celkový obrat na určitou hranici, tak jsme dostali lepší ceny na vstupu, na nákup. Jasně. Super, klient byl šťastný, kluci teďka každý měsíc. Aha. Takže díky, jo, daří se to, jo, David Varden u mě, a jako super, jo, daří se to. Takže tou flash akcí máš nějaký KPIčko, vím celý měsíc, nějaký cíle teda na celý měsíc, a tyhle ty flash akce máš nějakou, jako, když to řeknu, specifický cíle na konkrétní část. Mm-hmm. Hele, určitě to, co bych jako doporučil, je jedno, musíš to prostě na purchase, 100%. Mm-hmm. Jo. Okay. Když to, tak já většinou užívám tu naši strategii, co se to 4-1, to znamená, že cílem na lidi, co byli na webu za 90 dní, ve stejném okruhu lidi, co nám dali interakci 180-365 dnů, jo, to je VCAčko, ECAčka, pak tam dáváme looklikey, většinou 5% z purchaseů a dáváme tam rozšíření. Jo, je to taková jako akvizice, remarketing, prostě, hele, funguje nám to skvěle, jako skoro všude, já jsem to začal vlastně tohleto spojování to lidem doporučil třeba před 3-4 roky, že? My to děláme furt po tobě. No. Furt nám to funguje dobře. Ale mám tam 10% lookalike, teda většinou. Dáváš 10, já jdu kolem 5. Většinou 10. Většinou já jdu kolem 5, protože já pak mám ještě jako samostatnou akvizici jako na Brout, kde mám vyloučený lookalike a návštěvníky webu. Jasně. A když mám to. Ale tímhle jako začínám a k tomu dávám to sami na imprese. Jsem to zduplikuju, nám to na imprese. Kolik tam máš třeba reklam právě takhle v jednom setu? Hele, většinou jako 2-4. Jo, z toho většinou dynamiku a třeba dvě kreativy. Jako okay. A dáváš stejné do všech? Jo. To nepotřebuješ, tak to máš jako, hele, to máš akci na den, na dva, to se nestihne okoukat. Advantage Plusku dáváš? Hele, přemýšlel jsem nad ním vlastně dneska, včera jsem si to vlastně uvědomil, že jsme na jednom státu měli jako kampaň, spouštili jsme k tomu flash akci. Já jsem měl jako Advantage Plus a ještě pusto prostě o víkendu a měl jsem na to docela asi 50 000 na den, na tu kampaň. Kamouky, jak jsem to nastavil vlastně po svým a teď mi šla ta Advantage Plus. Já jsem koukal na ten víkend a říkám, ty, ona ta Advantage Plus má lepší výsledky. No, že ona běžela celkově asi 6 dní. A já jsem poslední 2 dny ještě jsem spouštěl sobotu ráno, což jo. Jako jí, ne? Takže ne to, ale když jsem na to koukal, tak říkám, hele, ona sice, ale ona mě dokázala vyčerpat celý rozpočet. Jasně. Takže já jsem dal pade, tak ona třeba učerpala 40, protože jsem měl 10 000. Ale den předtím to bylo 30, vyčerpala to 27. Já jsem zjistil, že mě přijde ta Advantage Plus, dokáže vyčerpat takový rozpočet, ale většinou ob den nebo až ob dva. Je to tak? To znamená, ty dáš 10 v pohodě, z 10 udáš 20, na třeba 17, ale už to na 20 a já to nemám čas. To mi dovoluje agresivní škálování. Druhá věc je, že já tam potřebuji dohnat imprese. Potřebuji tam dohnat prostě se mezi lidi. Kubercový náleta. Tak, přesně tak. Tohle je jako doplňková kampaň. No a to nikde nezměřím, to nikde neuvidíš. Vidíš to na celku, tam se nikdo nepíše. Takže třeba jen 10, 15, 20% záleží podle velikosti, tak dáváme do impresí. Aby se chce, abys byl vidět. A
testoval jsi třeba, že bys tam ty imprese nedal? No hele, testoval jsem dřív, přijde mi, že to jako funguje s tím daleko víc, protože ty zase, ty, když to máš na stejnou cílovku, tak zase oslíš trošku jiný lidi. Jo, máš prostě klasický okruh, že jo, z toho třeba plácnu 30% lidí, co může nakoupit podle na Facebooku. Když tam nakliky, tak je to třeba 70% lidí, co to klikne podle Facebooku. Takže ty vlastně v jednom cíli jsi schopný relativně oslovit trošičku jiný lidi. Ale je to doplňková kampaň. A zároveň tam používám třeba trafik. Vím, že někdo říká trafik. Ne, už jsem několikej se, že trafik je špatný, protože tam neblá, blá, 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 ne. Jako vyloženě na návštěvnost kampaň. No, protože ta strategie je zase tady. Není to zase optimalizace na trafik. No, optimalizace na návštěvnost. Okay. Klidně může být, nebo to může být. Takže se dá konverzní, pořád, ale optimalizace. Klidně může dát konverze na klikance, nebo to už je jedno, jak to nastavíš, ten rozdíl tam je minimální. Ale zase, není to hlavní kampaň, je to doplňková kampaň, když prostě používáš jako víc, dřív větší rozpočet, tak ty potřebuješ nahnat lidi. To znamená, ty lidi, že ženu na web, tak mě spadají do toho 4 v jednom, do toho krátkodobého remarketingu a může dostat. To znamená, pokud máš kampaň den 2, tak oni se tam protočí, když budou mít potenciál. Ty zase Facebooku dáváš náboje a on nevezme ty lidi, že by řekl, a všem to budu dávat. On se ty lidi stejně stanovuje z těch lidí na webu, jestli mají potenciál nebo ne. Ale je to nějaký signál, že ten člověk tam byl, ten člověk ti třeba projde pro klidně, já nevím, ne jeden produkt, to Facebook třeba nezajímá, ale protože třeba 10 produktů. Ale pro Facebook to může být signál, kdy vlastně může zefektivnit tu kampaň. Takže to jako jde. Zároveň tím vlníš publika remarketingový, nejen u sebe, ale u ostatních kanálů. Creator, TB House, PPCčka a podobně. Takže to smysl má. Ale to musíš zacílit, to nemůžeš jako hodit brout. To jako potřeba dát nějakou cílku, to jsou ty imprese. Jo. Tam je potřeba, že to na Facebook pustí úplně. Takže na koho takhle cílíš? Ale buď půjdu na to 4 nebo pomocí zájmu, klasika ještě. Jo, okay. Takže ty imprese a landing pages nebo návštěvnost na zájmy. Jo. Takže máš vlastně většinou 3 kampaně na tyhle flash. 3 až 4. No. 3 až 4. Kdybys prostě měl balčit na to 10 000 denně, jak to diverzifikuješ mezi ně? Asi bude hodně záležit, jako jaký máš produkt. Mě by zajímalo, co máš za produkty, to by mě hrozně zajímalo, kolik máš obrat. Fashion dělám, nevím, 50 000 denně třeba, menší ještě. Jako 50 tisíc jako obrat. Obrat, tržby, no. No 100 tisíc denně dělám. Furt málo. A dobrý, jako jo, ne, já se s tím. Já se s tím něco dělat. OK. Za první co věc je, pokud je to první flash kampaň, tak bych do toho nebyl tak ostře. Protože ty vlastně máš den, dva, třeba ta kampaň běží, tak nejsi moc chytrý. Nejsi schopný optimalizovat moc, protože to nevidíš ve Facebooku, nemůžeš jako si hrát s nějakýma jako pokročilejšíma věcma. Takhle, ty potřebuješ tomu algoritmu Facebooku trošku pomoct u té flash akce, proto tam používám to 4 v 1, proto tam dávám imprese, a to potřebuji jako celek. A vyhodnocuješ to na základě vlastně CRM a jak se to prodává. To znamená, koukáš na ten celek. Většinou je to tak, říkám, hledu si 1-2 flash akce, vošahy si, ať víš, co to je, že ty nevíš, jaká slova funguje, ne, 20 nebo 25, nebo 30. Jaký produkty u tebe zajímají ty klienty? Jaká je ta cílovka, co tě zajímá? Máš dostatek dát? Tohle mě zajímá, protože ty řekneš, no ale tak dáme 35. Říkám, ale ta 25 by fungovala víc a ty si o 10% ubereš marži. A nebo zjistíš, říkáš, tak já dám 25. Ona funguje třeba 30. To znamená, jako fakt jako potřebuješ to trošku osát a zároveň, jaký kreativity fungují? Ještě víc dynamiku, černý obrázky, tyhle obrázky, potřebuješ mi aspoň trošku nějaký povědomí a tím, že jako je to taková rychlovka, tak ty jako u nás jednu, dvě, zjistíš aspoň něco, jak to funguje a pak si do toho opřeš. Kdybys tam měl 10 denně, tak ti řeknu, dej mi málo, to je málo, dej tam jako daleko víc, to je jako fakt tam jako, dej tam třeba aspoň 20, ale u toho fashionu, no bych měl nějakou cílovku, já bych dal aspoň 10-15% na imprese a zbytek bych dal jenom na konverze. Sledoval bych v tom dne, kolik máš cenu za proklik, jestli se proklik pohybuje někde hodně vysoko, že ten proklik na fashionu může být od koruny do třeba 15 korun. A pokud já bych se pohyboval proklikem někde třeba 10, prostě vysoko, tak já bych to zduplikoval a prostě bych to ještě třeba, nevím, za 2000 jenom na kliky. Protože já tam potřebuji dostat nějaký trafik. Hele, zase ta moje myšlenka. Jo. Ty můžeš být super skvělý, optimalizace máš prostě konverzní poměr třeba 2%, 3% na šubu. Super. Denně tam máš 50 lidí. Jak to chceš naškálovat? Potřebuješ tam dát objem. Kde ti bude fungovat v objem? Že máš hodně lidí, to znamená, buď to máš přes konverze, a to je hodně drahý. Takže já mám jako sice proklik za 10, ale každý desátý, nebo dva třeba z 10 nakoupí, ale dožeň to. A nebo tam se zkusíš prostě spát jako ty, ten trafik, sledovat samozřejmě, co to dělá. Ono ti to může jako nabustovat, ty se dostaneš na první podnika a může to fungovat. Ne, že bude. Jo, ten si říkám pozor, to je nějaký test, to ti nikdo nezaručí. Takže jako tam bych to jako optimalizoval a testoval bych to. U toho fashion třeba často já ty klikance využívám minimálně, jo? Protože ten cena mezi kliknutím a konverzí je už jako minimální, ten rozdíl je třeba nejplácu 30-40%. To mě tolik netrápí, jo. Jestli to stojí koruna 50 versus třeba 2,53 koruny, tak je to v pohodě. Blbý je, když máš prostě konverze a proklik je třeba za 10, za 12 korun. Ty nepotřeš nějaký ten objem. To jo, to je jasný.
U z těch flash akcí, ty jsi teda zmiňoval Advantage Plusku, tam máš třeba jak rozdělený procenta, co jde do remarketingu, co jde do... Hele, většinou to nechávám prázdním, že to je taková jako 4 v 1 všechno, to je pěkný jako zmetek a to jako hodně remarketuje a hodně. Já jsem to dal test a vlastně, když jsem měl 30-denní okno a řešil jsem vlastně, kolik lidí, nebo kolik procent jde do lidí, kteří byli na webu za 30 dní, tak to bylo tuším nějaké 40%, když to bylo 14 dní, tak to bylo nějaké 47 nebo nějak takhle. A když to bylo 7-denní okno, tak to bylo 52% nebo něco takového. Polovina lidí on je schopný remarketovat. Proto on je tak chytrý. Jo, protože ty tam odřeš prostě tu akvizici a on si slízí na tu smetanu. A mezi tím tobě umírá třeba dlouhodobý remarketing? Tak. A ty může zazdít to. Mně nevadí, že tam ta funkcionalita je, ale jenom se to potřeba pochopit, jak to funguje a pracovat s tím. Jak vypadá nejčastější jako struktura tvých kampaní? Jestli to jako dá paušalizovat. Ale dlouhodobý kampaně, střednědobý a krátkodobý. Dlouhodobý rovná se katalogovky? Můžou být katalogovky, můžou to být na kategorie třeba, kde máme jak katalog, banner nebo něco, co běží v rámci měsíců, půl roku, roku a let. Takže dynamický remarketing, DABA. Jasně, klasika. Do toho třeba pak, když potřebuješ jako, řekněme, trošku rozšířit i tu, aby si měl jako víc kampaní, aby si moc víc jako škálovat, tak třeba tu DABu mám i v jiných optimalizacích, to znamená třeba na Initial Checkout, 7+1, hraju si s tím teďka, 7+1, ono to má smysl, ale to je fakt jako zamotaný, to je jedno. A že na konci ten na konverze někde byla, že jo. Jo. A když řešíš z toho pohledu celku, tak možná pro ten Facebook ty data jsou lepší, to je jedno. Takže mám třeba dvě DABy třeba, často stejně jenom rozdílná, jenom to, nikdy mám rozdíl muži ženy, jo, že třeba u fashionu to někdy potřebuje jako fakt ohlídat tu strukturu, učuji, že Facebook to umí jako docela dobře zaříznout. Pak tam mám nějaký třeba kategorie, můžeš zkusit prostě kategorie, to jsou třeba nějaký dlouhodobý a pak máš nějaký akce. Jo, u toho fashionu třeba často máš jako týdenní, 14-měsíční akce, každý den se třeba mění, nebo máš nějaký kvartál, máš prostě jaro je tu. Tohle tam vlastně jako taková ta základní struktura, co s tím pracuješ. Určitě ne, jako zbytečně nesegmentovat, to má jako většinou PPCčkaři jako ve smyslu, že jde remarketing den, 2, 3, 7 dne, prostě spojit to do jednoho, nějakým způsobem to spojit. Často jako co vidím jako chybu ještě u struktury účtu je, že máš strašně moc kreativ na hrozně malý rozpočet. Ty máš prostě sadu, kde je prostě 8 kreativ a má tam 200 korun denně. To vykašli. Tam dej 3. Jo, to se ani nespustí, jo, takže to je jako statická chyba. U konverzí, prosím tě, u klikanců impresí je to trošku něco jiného. Tam to jako můžeš dát. Jak vysvětluješ klientům, a teďka odbočím, jo, jak vysvětluješ klientům testování od Facebooku, když máš prostě nějaký třeba hezký banner, že prodáváš kočárky a on ti tam hodí prostě, nebo ti tam tagne úplně jiný produkt, ještě z jiného katalogu třeba ze Slovenska. Jo. A taky se nám stalo teďka, mi vyšlo to, že nám tam byl dokonce úplně jiná URL, na úplně jiný e-shop. Jo. Šlo mi to být, co tak to je. Vysvětlíš jednou, ne, ale když už se to stává několikrát? Já mám výhodu, že vlastně Dominik Rzouner, který vlastně, jako když to řeknu, je nade mnou, nebo s kterým já spolupracuju, tak ty kampaně taky účastně někdy kliká. Jo. Taky se mu ty chyby stávají. Jo, okay. Takže ví. Takže jako ví, no. Takže ví. Hele, je to rebelní, no. A co třeba klienti, kteří jako neví? Právě je to ten velký věřej. Klient, kdy tam je ten, ta hierarchie, jasná, musí ti věřit. Musí věřit, když nevěří, tak se zkus někoho jiného. Ty chyby tam budou taky. No, jako tohle, jako stávají se ty chyby často, když už toho děláš hodně, nebo spadáš do určitý rutiny, mám nějaký postup, jak to třeba jako odbourá, máš prostě x kontrol, nebo třeba na přeskáčku schválně, jo, že prostě rozbouráš tu rutinu, jo, si zvykli, no, jdu takhle, tak já řeknu tak, 1, 3, 7, 5, 2, 9, takhle to přeházejí různě, on ti to rozbije, on ti to pak v té hlavě hrozně, jsem to zapomněl, jak se kouká, kontrolš, a jenom rozbiješ tu rutinu, víš, jakože nejedeš na to, aby se soustředil, tak jako to je hodně důležitý, ale tyhle ty chyby tam jsou. A dneska jsem psal komentář na to, že vlastně Facebook přidává další funkcionality do Advantage Plus. Říkám super, tak bych to napsal zkráceně. Facebook přidává další chyby. Jo. Nebuď tak pesimistický, říkám. Za 13 let si nemohl, že by Facebook něco spustil, co fungovalo. Nebo první. Ale ty chyby tam jsou, je fakt hodně, jako fakt je to blbý. Díval se ten katalog ani nešel, já jsem to měl vyplý. Nešlo to ani jsem mě vyplý, jestli se zaplo. A když máš v účtu třeba 8 katalogů, tak nějakou 8. Tak jenom trne, že si náhodou na Slovensku neukážeš maďarský katalog. No to máš 100% šanci, no, že tam vždycky bude něco jiného. No. Jako většinou lidem nějakou chybu, jak to obstranit, tak se dá, tohle to se dalo obít, že se napsal na support, vlastně, aby ti vyřadili z toho testovacího toho účtu. A když si byl, když nastavuješ v nastavení účtu pro reklamu, jak si dáváš publika vlastně pro remarketing, pro Advantage Plus, tak tam je možnost jako odškrtnout, jako, že nejseš součástí. Tomu, a to jenom u některých účtů. A jenom u některých účtů. Jo. Je napsané podporu. Jasný, jasný. Hele, Facebook Pixel bude končit.
Jak to řešíš u svých klientů? Kdy bude končit, prosím tě? Měl by končit nějak v třetím kvartálu. A v tomhle roce by. To jako, říkala mi to accountěčka z Facebooku. Mě briefovala. Tak zatím, ale ke mi se ta informace nedostala. Jo. To zatím jako ještě není. Ale CBOčko mělo taky jako být pořád, no, jasně, protože to změnilo. Až to skončí, jak to skončí. Jo. To nebude končit na základě Facebooku, ale spíš na základě toho, až Chrome vlastně řekne, že bude blokovat cookie. Právě. A oni zároveň pak chtějí údajně ukončit, nevím, a tak CBOčko. Určitě to nebude mít smysl, no, tak budeš muset mít Advantage Plus, teda Advantage Plus, budeš musí mít nastavení kapy, no. Mm-hmm. Řešíš to s klientama? No, u všech máte autonické kapy? Se všema? Ne. Se všema ne. Se všema ne. Jako, u těch velkých taky ne, no. Mm-hmm. Kde je tam ten problém? Co? Kde je tam ten problém, že u některých to máte, u některých není čas na vývoj. Na vývoj. Okay. Mm-hmm. Jo, to je jako, ten vývojář má milion věcí a to není potřeba, Honzo, to nepotřeba, že to nebude fungovat, tak ty mu říká, proč to nefunguje. Aha. Jsem ti říkal, ale jsi řekl špatně. Jo, takže, hele, takže se jako je pravda, že u tebe, když ty to kvantifikuješ, ty výsledky jako v uvozovkách hodně jednoduše a seš s klientem hodně v kontaktu, jako říkám jako jednoduše, ale jako fakt si to s tím klientem pořešíš, tak u tebe to asi nikdy nemá úplně vliv, jako jestli to měříš ze serveru, jestli to bereš z Facebooku. Furt je to ve Facebooku, no. Je to ve Facebooku, no. To je, hele, mě jde o to, že jako já jsem hodně zlej na data, to je jedna z mála věcí, kdy vyhrožu i násilím a fyzickou likvidací a stříhání prstů na novou podobně, když mi šáneš na pixel. Ale hele, to není o vyhodnocování, to vyhodnocování mě tolik netrápí, mě trápí potom ta optimalizace, kterou ti to rozhodí. Mm-hmm. Takže proto jako tán, jestli jako chceme. Hele, Facebook se daleko víc zaměří samozřejmě na to kapy, bude nějaká predikce, ale bude se hodně zaměřovat na ten interní data, co mu bude získávat v rámci toho systému. Mm-hmm. To si myslím, že bude jako ten hlavní prim. Ale ono to končí, ono ta doba datová končí. My se vracíme, kluci, když jste byli vy, já teda už začínal teda, ale to byly zlatý stránky, byla reklama v televizi, billboardy, tak si něco pustil a sledoval si, co to udělá. Mm-hmm. A to bude tady taky. Mm-hmm. Ty na Facebooku něco zkusíš a budeš sledovat, co to udělá. Mm-hmm. Ty to akorát nebudeš moc schopný doměřit často. Mm-hmm. Mně ještě napadla jedna otázka, jak pracuješ s vlastníma publikama. Pokud má klient souhlas GDPR samozřejmě. Hmm. Nikdy jsem ještě neviděl, že by měl někdo souhlas správně s vlastníma publikama. Nepracuji s tím. Ne, nepracujem. Fakt ne, jako jo, že často to dokážu obejít jako přes pixel, to znamená přes sbírání dát. Tam aspoň nějaký ten souhlas máš jako přes ty kukiny. Ale tady jsem zatím jsem nikdy neviděl, že by to bylo právně správně. Já jsem snažil jako obejít, ale Peťa mi to nějak jako vysvětlila, že ne. No. Jo, to jsi někdy dokonce snad i říkal někde, tohle. No, Peťa, ale to nejde, to bys musel mít jako fakt separátní souhlas na to, že s tím můžeš pracovat, jo. A to ti nikdo nedá skoro. Jo, dokonce dřív to šlo, když jsem to já hledal, to je pár let zpátky, ale za ten měsíc jsem to hledal, to třikrát přesunuli. A když jsem normálně se přes svůj osobní profil na Facebooku dokázal proklikat, když jsem viděl ty společnosti, kdo nahrál tvůj e-mail do Facebooku. A já jsem třeba našel Českou spořitelnu, rozklik, já to nedal, jsem rozklik a tam jsem mi napsal, že to nahrál ta agentura. Jsem normálně dokázal najít, že normálně nějaká agentura vzala můj e-mail a nahrála do Facebooku. No vidíš, ty, to jsem ještě nedělal. To jsem se nedoklikal. No nic, to bylo jedno. Jako. Okay. Já mám stejně veřejný ten e-mail, ale jako tohle tam si bylo. No. Jako myslím, že to schovali a nevím, jestli nebudu muset se... Já myslím, že tam něco takového furt, já nevěděl jsem, že tam je ta agentura, jako ten partner tam bude taky. To no, bylo to tam vidět, no. Aha, ale už jsem to jako, už jsem tohle tam nehledal, oni to fakt jako přesouvali furt někde a buchy, jako jak to bude. Tak dneska taky píšou reklamy, co, na co cílíš, jaký máš dosah a všechno historie reklam. Pro mě to jedno klient jako na tom trval, to fakt chce. Já jsem říkal, hele, já vám to tam nenahraju. Nechci mi s tím, přesně, já jsem říkal, nahrajte mi to, neříkejte mi, co to je, odkud to máte, prostě tam pustíme, zkusíme, jestli to nefungoval, byl to k ničemu, všichni spokojení. Co z té informace, vlastně, že to bylo správně nahraný, že to jsou správně legální, tak ty získal s tím, co pracovat. Samozřejmě. Úplně stejně. Nemám, nemám zakázanou se k tomu vyjadřovat. Tak, přesně tak. Jaký je podle tebe hlavní rozdíl mezi úspěšným a neúspěšným e-shopem? Peníze. To je celý věc. Jeden vydělává, jeden ne. Ale to se nedá říct. Jako, víš, co to neřekneš jednou větou. To je tak strašně moc jako věcí, na to závisí. Můžete mít oba dva stejný e-shop a jeden prostě prodává a jeden ne. OK, tak pojďme to říct trošku jinak. Z hlediska Facebook reklamy. To je furt a přístupem pořád majitele. Přestupuješ, ale pořád je to prostě jedna nádoba. To, že někdo dělá super Facebook a máš jenom ostatní na prd, tak ti prostě nepomůže. Ta doba už je pryč. To znamená, pokud chceš mít úspěšný e-shop, tak ty prostě potřebuješ mít jako dobrý produkt, potřebuješ mít dobrou nabídku, dobrých lidí, mít na to dost peněz, dost času, umět nějaký skill, prodávat. To někdo to třeba dokáže udělat přes texty, někdo textař není, dokáže to udělat přes nabídku, musíš mít nějaké zkušenosti, jako, že si založíš e-shop, že to fungovat, tyjo, to je jako, těch věcí je tam strašně, strašně moc. Musíš prostě vytrvat, často jako lidi první rok, dva prostě živořej, než to jako to. Protože musíš mít štěstí na partnery. To často se stane, že chytneš nějakého troubu,
který ti to zazdí. Teď ti to prostě udá blbě. Možná a souhlas zadarmo. Hezký, ale já jsem celka půl roku teďka vás dotoval reklamu, nemám z toho nic a končíš. Jo, takže jako, hele, je to prostě komplexnější, no. Já si myslím, že dneska stejně tak dřív si otvírá roční restauraci, tak dneska si každý otvírá e-shop, že to je easy, jako hele, je to super, dělejte to, ale počítejte s tím, že to je prostě dřina, no. Ono jako je taky, ty si rozjedeš e-shop, pak si najmeš nějakýho prostě kluka a on ti to prostě vyškálí na trojnásobek. To je taky game over, jako kolikrát. Jsem si zvyklý dělat třeba 300 objednávek měsíčně. A pak přijde trouba a udá ti z nich třeba 1500. Jako, jsi schopný odbavit, nespomínají zákazníci. No a teďka jako cashflow třeba jako ta poslední věc, jako to prachy třeba seženeš, ale nesneš to odbavit, budou ti chodit špatný reference, nemáš na to lidi, anebo seženeš lidi. Hele, jsi cashflow, umíš řídit tým lidí? Víš, to, co dělá? Víš, co máš dělat? A nejenom ne, a, jako, a ten nejenom, jako, to si musíš jako projít nějakým způsobem, a jinak se řídí tým dvou lidí, jinak 20 lidí, že jo? Teď někdo nepřijde do práce a teď jako, já se těch klientů tam máte na to ten skill, no to mi nějak zvládne, říkám, tak prr. A ty vlastně tu firmu takhle tím úspěchem můžeš potopit a stalo se to už mockrát. Jo, že jako, tak, přesně tak. Jo, takže jako my toho klienta jako nějakým způsobem vzděláváme a musíš se nějak postupně naučit. Jo. Tebe taky, když vezmeš nového kluka, tak ho taky nemusíš už za půl měsíčně rozpočtem, že jo? Jo. Buď to neumí udělat, ale mu řekneš tak škálu a on ti to zvedne o stovku. Ne, škálu, zvedni to o 5000. No, to víš, že zvedne o stovce, říkám, a to neškáluješ. Jak dlouho tak vidíš, že třeba trvá tomu Facebook specialistovi, se z něj stane fakt jako dobrý odborník, kterýmu by si předal účet s 500 000 měsíčně? U mě to nějakých 4 měsíce až po rok, no. Jako úplně rok. Od začátečníka. Fakt, jo. Takhle, začátečníka úplně nemám, jo. Mám někoho, kdo to jak nějak klikal, že nějaký byl já. Ale řekněme jako, hele, do půl roku většinou, když tě jako proškolím, tak ty lidi jsou schopní jako být docela samostatní. Ale když si dostaneš nějakou, řekněme, ten skill, třeba mám já po 12 letech, tak to taky trvá, protože to není o Facebooku. No, jo? Jak ti funguje biznesový plán, jak to umíš prodat, nějaký souvislosti, prostě víš, nesmysly tady vidíš a to ti získává jako praxe. To získáš prostě praxí, to se nedá jako úplně naučit. Ty jsi před chvilkou řekl, že i rychlým škálováním, rychlým růstem jsi schopný jako v uvozovkách zabít e-shop. Stalo se ti někdy, že ti nějaký klient zkrachoval, skončil? Skončil nám jeden nebo dva klienti, ten jeden skončil, když byl COVID, ale on byl jako, když to řeknu, biznesně postavený jako na kosmetice, na salonech, to byl zavřený. To jako šel, ale že by mě jako zkrachoval úplně to ne. Končil jsem pár spolupráci, že třeba na nás neměl prachy, nebo jsme mu řekli, měli jsme nějaký pilotní projekt, ale řekneme si 3-4 měsíce, řekneme si, my jsme to třeba dokázali dvakrát zvednout, třikrát, ale už je to málo, třeba je to málo pro ten trh, nebo se nevyplatí ta spolupráce. Ale jako, že by úplně zkrachoval někdo, tyjo, přemýšlím. Jo, Malina, no, tam mi dluží peníze furt. Ale to asi nebyla moje práce úplně. Ale když celkově jako hodnotíš práci agentur, když audituješ účty, jak si myslíš, jako, že ty agentury tady umí ten Facebook dělat? Já mám zakázáno o tom mluvit. Dobře. Hele, já třeba, co mám zkušenosti nebo co vím, tak vím, že jako hodně agentur to umí fakt PPCčka. Ale ten Facebook tady fakt jako pokulhává, jako dělám po velkých jménech, největších tady úplně světových, je to, nebo jako fakt velkých agenturách a jako fakt tam vidíš ty chyby, jo, a je to prostě daný, že buď si pracuji jako s PPCčkama, nebo prostě tomu nevinou takovou pozornost, neumí to, jo, občas jako často hledám audit, tam je prostě nějaký neznámý týpek z nějaký vesnice a ty koukám, říkám, ty to je dobrý, jo, fakt jako tě překvapí, pokud na účtu říkáš, to je tam nějaký povědomí, to, počkej to, no to je na podle vašeho kurzu. Kam aha, mi to přišlo nějaký povědomí. Ale se také párkrát stalo. Ale to, že to je velká agentura nebo velký jmen, neznamená, že to dělá dobře. My taky neumíme všechno. Jo? Říkám, že ne. Jsou tady prostě společnosti, které třeba někdo bude dělat líp toho klienta, než třeba my. To jako zase řekněme si pravdu. Ale upřímně jako, zase takhle, ke mně se dostávají blbý účty. Jo, že málo by se stane, hele, audituje, jestli to nejde udělat líp, tak to jo, ale řekněme tak jako 8 z 10 asi je kvůli tomu, že tam je nějaký problém. Takže v tom jsem trošku jako zaujatý. Já si myslím, že ten problém tam je, že v těch agenturách je obrovská fluktuace lidí. A tím, že tam je ten jakoby akonťák, tak on tam ani neví, kdo to dělá. Tam se to prostě točí takovým způsobem. Já jsem se dneska na to ptal právě kluka, co je u mě, co bylo jako v jiné agentuře, jak to probíhlo, třeba jak testujou. Neexistuje. Říkám, jak neexistuje. Jako, že bychom testovali, dělali si, hráli vůbec.
před tím cílem, nazdar. Ale to podle mě kvůli té komunikace s tím klientem v té agentuře často nebejvá tak jako na blízko, jako třeba máš ty, nebo my máme taky dost, si myslím. Takže to je podle mě ten problém. A zároveň ty PPCčka můžeš jednoduše si argumentovat v GAčkách, ten klient to vidí. Ten Facebook tam nevidí. A teďka najednou ty lidi to neumí vysvětlit. Tady ta agentura se radši to vykašle. Takže agentura si říct, neumí vlastně ten obor, ale bez silný peníze. Řekněme, že jo, jakoby jo. Hele, jo, může to být. No. Ale může to být, jo. Jako neříkám, že se nenaučí, jo, ale jako je to většinou spíš na tý horší než PPCčka, takhle bych to řekl. Jo. Ale fakt jsou tady firmy, které překvapí, jako fakt jako malý agentury, malí lidi, jo, to, že to je prostě nějaký jako tamhle mladěch nebo prostě nějaká malá agentura, prostě neznamená, že to dělá jako špatně. To jako vůbec, kolikrát jsem jako fakt byl překvapený. Já jsem dělal audit jenom nějaký nábytek, tam jsem na ten audit chtěl vlastně i tu agenturu, ty byly úplně poza ušima. Já jsem se kouhl na pár čísel a já jsem jako, no mám hotovo. Jsem asi 2 minuty. Ona, jak hotovo? A já, no co chcete slyšet? No jak to je? Říkám, je úplně jedno, co děláš a to dělej dál, dejte víc peněz. Mají takovýhle výsledky, jako fakt nesmyslný výsledky. Mm-hmm. Říkám to, já jediný věc, kterou jsem tam jako sprdnul nejdřív teda tu agenturu, pak jsem sprdnul majitelku, pak za tu agenturu. Já říkám, můžeš mi vysvětlit, proč týhle tý kampaní tratí a takovýhle čísla, máš tak málo peněz? No my máme měsíční budget. Jo. Jak nemáš, tak co navíš? No my nemáme. Vy mi nedáte peníze. Jak to, že mi dáte peníze? Sáte se na srandu. Oni mám tady za 40 tisíc, ale třeba nevím, třeba 800 tisíc, nebo nesmysl, úplně. A vy dáte, no to já nevěděla. Moment, jak jste si to neřekli? A teď jako najednou jsem jako řekl, a víte, teď jsem vás spadnul oba dva a ten problém je v tom, že vy spolu špatně komunikujete. Ty se nebojí říct, tam nějaká holčina, a říkám, ty se nebojí říct o peníze. Prostě vykopni dveře, zapískej tam, zařvi tam, řekni, okamžitě mi dej 100 tisíc. Jako proč? Já ti ze 100 tisíc udám prostě 1,5 milionu. A no a na tu ředitelku, co? Dali byste to? A ona klidně 200. Když mi vydělci. Já říkám, takže to je to, takže to byl vlastně celý audit byl o tom, že to dostal zvenadáno, že si neměří o peníze. Jo, a byl jsem fakt překvapený, já jsem na to koukal, řekl, to má lepší výsledky za než já, jako jo. Bylo to jako super. Hustý. Tak to je o tom asi, že právě ta agentura nějaká velká dostane třeba budget od velké firmy, od velkého e-shopu a ten si musí nějakým způsobem rozkrojit, že jo, a pak tam mají hlavního marketiáka, který na to kouká jako rentabilitou. A řekne, ale za mne PPCčka a už jsme u toho, u té komunikace, jo. No, to neumí vysvětlit. PPCček a podle mě tam máš nějaký kickback, ne? Tam musíš nějaký peníze zpátky, ne? Když máš nějaký. Tu Facebooku není, tak možná jako kritérium, nevím, no, jako třeba může být. Hele, tak jako samozřejmě každý něco umí, jo, nemůže umět všechno, jo, a tomu beru. Mně to nevadí, že to dá třeba všechno do PPC, když to funguje, že je klient spokojený. Mně spíš vadí, když ta práce, co se dělá, je špatně udělaná. To mě vadí. No, nebo taháš prostě za fusekle a mám svého jednoho oblíbence, svým jmenovat to. A tady jako vždycky vidíme účet a už poznáme ten hlukopis a to je fakt jako strašný. Jo, ten jako jednu naši klientku toho zkoušela, tak jsem řekl, že uvidím, tak ho fakt asi uškrtím, protože jako to fakt jako byla naštvaná. A třeba ona ztratila radost z té práce. Říkám, co to sakra je, že arrogantní jednání a podobně, tak to jsem jako už vyjížděl docela hodně. No. Jak bys testoval u menších účtů, když máš třeba fakt těch 50 tisíc za měsíc? Netestoval. A to testování vlastně ty děláš při těch kampaních. Prostě máš nějakou hypotézu, nastavíš tu kampaň a kalendář test vedle. Vyšla, nevyšla, tak ji zkusíš mít určitě jinak. To znamená, uděláš těch testů třeba 10 za měsíc a uděláš třeba jeden v rámci té spustění kampaně, ty se poučíš, že třeba červený obrázky nefungují, že to zjednoduším. A měsíc další kříž zelený a modrý. Říkáš, hele, modrý mi funguje líp. Nebo funguje ta cílovka. A testuješ to v rámci jako toho živý ty reklamy. Jo, ono samozřejmě, jako když máš 50 tisíc, tak jako vem si 10%, 5 tisíc, to není moc velký test. Jo. Ano. Já jsem vždycky byl hrozně vtipný, no my jsme udali test, tady jsme dali 2000 korun a tady máme nějaký test. A já, to jako se nemyslíte vážně, jako ve 2000, já ukazuju testy 20, 30, 50 tisíc a říkám, ale je to málo, je to malý vzorek, máte to spíš jako ukázku. Jo. Jako je hezky, že někdo aspoň něco dělá teda, jo, ale ono jako řídit se podle 2000, mi přijde takový jako neúplně dobrý. Výhoda, to, co třeba máte vy nebo já, když spravíte víc účtů, tak vy ty testy rozdělíte mezi různými účty. Ano. To znamená, ty otestuješ účet tamhle v nějakém účtu, ty prachy má to otestuješ, tak ty se třeba vyzkoušíš taky. Jo. A to je výhoda, co říkám klientům. Jo, oni vždycky by chtěli, aby se jako data sdíleli všech, jako všech jim a testy jako dělali ostatní a jim. A říkám, takhle to nefunguje. Jako v tom mém koláči prostě občas budete taky jako trpět a musíte jako odebrat to. Ale zase je to o té komunikaci, jako to, že ti tam propálím třeba 10, 20, 50 tisíc měsíčně na testy. Ale jako dokážu ti to vydělat na tom druhém, že já říkám, ale já díky tomu ti ty kampaně zlepším a další měsíc to musím dělat a mě se to násobí, tak ty klienti jsou v tom pohodě. Byl by, když hodně testuješ a nemáš výsledky. No, no to je ono. No. No to je ono. Je to tak, když nemáš co ukázat. Ale
To je otázka, na kterou jsi připravoval. Hele, ne, já mám tady, já mám asi úplně všechno. No, co ty jsi myslel? No, máš tam tu jednu svoji. S tím fuck upem, to jsem se neptal. Ptal jsem se, jaký byl tvůj největší fuck up na Facebooku? Neptal se. Tak mi to prosím tě řekni, jaký byl tvůj největší fuck up na Facebooku? Penězích. Ve všem, řekni. Asi přes 200 tisíc, no, jsem propálil. Jak se stalo? Kampaň. No, měl jsem nastavit brandovou kampaň, měl jsem nastavit, myslím, že 1400 euro na 10 dní. Aha. No, a já neměl denní, nebo dlouhodobě, já měl denní budget. Teď to moc nekontroloval takhle? Ne, tam, hele, tam ta chyba možná nebyla u mě, já jsem si jako všiml, že občas Facebook jako ti ukáže něco, ty počkáš, refreshneš tu stránku, ukáže něco jiného. Jo, taky jako polo offline nebo něco, tak tam vznikají ty chyby. Takže to bylo, no, tak jsem jako mohl, já jsem mohl udělat jinak, já jsem mohl smazat a říct, jako nic nebylo, že tam se platí jako fakt jako miliony měsíčně. Aha. A je to ve fakturaci, to nenajdeš. Jsem na telefon a čau, hele, jsem na tohle, no, okay, jak to budeme řešit, no, takže jsem se hned tomu přiznal. Vlastně tak, hele, jako to bývá, je to brandovka, tak to stejně jako splnil účel. Akorát místo 150 jsem tam utratil asi 350, něco takového. A on říká, no, většinou bývá, že se dává jako 20%. Jako v Angdora říkám, OK. Nebo 10, nebo něco takového. Já jsem říkal, OK, jak jsem ti dal 20, jsem snížil jako o tu fakturaci. A on proč říká, že mi to sere, abych si to pamatoval. To jsme šli tímhletím způsobem. No. Hele, já mám jako v týmu jednu věc, jako říkám, když si udáš jako průser, jako musíš vyžrat. To se k tomu čele postavíš, ne hrdě, ale postavíš se, ať to má jakýkoliv následky. Jako zkusit uměl, jako, že budeš lhát nebo mlžit, tak ti okamžitě vyrazím. To nemůže být. Tak protože ty si pořád vlastně riskoval to svoje jméno, že jo? Ty jedeš pod Honza, Honza Bartoš a spol. To je jedno, kdyby to jako to moje jméno nebylo, ale prostě pokud máš nějakou chybu, tak se k tomu postav jako chlap, prostě. Můžete ženský třeba k tomu stavit, ale postav se k tomu čelem a prostě vyžer si to. To, chyby se stávají. Kdo nedělá chyby, tak prostě dělá málo nebo netestuje. To se prostě stává. Akorát je o to, aby těch chybilo furt míň, než to, co uděláš. Jo? Jako, ty jste udělal nějakou chybu někdy? Ne, jednu, dvě, jo, vy neděláte chyby. My neděláme chyby. My se ptáme v ostatní. To by mě se líbilo, jak já jsem kýbnul a ty si jako my neděláme chyby. První chyba, otěz, kluci. Otěz dělá chyby. Jo, tak jo. Kluci možná první, jako slaďte se, jako jo, chyba. Jako, nevím, to. Ty chyby jsou, byly a budou, jo, a je potřeba se k tomu vždycky jako postavit, jo. Mě právě vadí, když je nějaká chyba a oni mlžej a my ne, a oni tohleto a tamhle se házejí. Ale u mě to je jednoduchý. Já prostě ti klukům zadám úkol, říkám, hele, kluci, má být prostě nastane pixel, bude puštěná dynamika, bla, bla, bla. A za citelný to není. No, jasně. Koho myslíš, že sprdnu? Toho kluka ode mě. Mně je úplně jedno, že on byl nemocný, on nemůže, říkám, ty jsi to měl zařídit, ty jsi to komunikoval, ale já za tu chybu nemůžu. Ne. Ty jsi měl mít nastavený pixel, no, ale já to neumím, my to neděláme. Nastavil zo? Ne. Nastavil klient? Ne. Když na klient musíme my. Udělal si všechny možnosti, aby to bylo. Je to prostě nezajímavé. Mě zajímá výsledek. Jo? To znamená, kluci to jako vědí, jo? Takže my si jako jdeme. Nejde pixel, OK, tak je temko, jasně, dobrý, volám prostě Hanáčkovi, Tomášovi, řeknu, hele, mám klienta, nastav mi pixel, potřebuji to, on to zařídí. Klientovi dám fakturu, aby se znovu Tomáš mu dá za fakturu, vyplatí to. A já mám to, co potřebuju. Jo, protože já říkám, hele, kluci, mně je to jedno, prostě ty si zodpovědný za výsledky a to, že ti to klient nedodá, to je tvůj problém. Tak to dej tak, abys to za ně udělal. Když to nedodá klient, tak to musím dát my. Když to je dlouhodobě, tak klienta ukončíme, nebo to vysvětlíme, ale prostě musíš přebírat tu iniciativu, no. To je stejně tak s chybama. To jsme asi my sportovci jsme, možná. No a my jsme nejvíc kolik? Naučí si, no. 50 jsme jenom takhle, úplně stejný, jako se stalo tobě. Denní versus dlouhodobý a byli jsme tam minus 50. Já jsem vlastně ještě jednou, to jsem si všiml, ale za dva dny teda. Když jsem z 10 euro dělal 20, tak jsem psal 10, 20. Jasně, jasně. No to nebylo z 10 na 20, bylo 10 a ne 20 za to. Jo, takhle. Okay. Takže tak. Z 10 euro na 1020 euro na ně. Všiml jsem si to druhý den. Ale dobrý výsledky. Naštěstí, jo. Byl jsem připravený jako fakt si fakturaci těch 30, jo, kolik to bylo, že mu ušetřím, ale naštěstí to bylo dobrý, no. Takže jako... To si obhájíš. Super. Jo, tak jako někdy to jde, ale prostě někdy se prostě musíš postavit a vyžrat si to. Jako vrátíme ty brachy, co nejde dělat. Proto máme třeba pojištění, že, na firmu. Mám se celou firmu, celý kluky, prostě na tohle to mám pojištěný. U koho to máš? A my jsme tohle řešili, ale nikdo to nějak nechtěl pojistit. Tohle konkrétní věc, tenhle ten use case, nám to nechtěli pojistit. Já neřeším to. Okay. Jsem připravený. U třech pojišťoven nikdo to nechtěl pojistit. Ale možná ale tam znovu. Se u nás nestává, že nastavíš kampaň a vrátíš za týden, to se u nás nestává. Jo. Takže kampaň koukají kluci jako denní nebo obden. Jako většinou denní na to koukneš. Takže to jo, ale upíšeš se prostě takhle, jak jsi říkal, jo, 10 a 1020 je rozdíl. A pak zjistíš, že klient zkrachoval, že jsem to prodal moc, vejď. No, ne asi. Chudák. No.
Mě zajímá ještě jedna věc, jo, já mám dvě děti, ty máš jedno dítě, ženu, klikáš spoustu účtů, vedeš úspěšný tým, jak jsi na tom s time managementem? Jak to zvládáš všechno, jako ukočírovat takhle nějaký work-life balance? Pracuju. Co je work-life balance, prosím tě? To je nesmysl. To je výmysl pro vás u mladých. Jako. My starší prostě chytné mladé makat. Upřímně, jako mám skvělou ženu, která prostě fakt mi dává prostor, nechává mě pracovat. Prostě si domluvíme výlet a ti dvě hodiny, tak jdu pracovat. A dva dny prostě jsme byli v Tajsku a domluvili výlet a já jsem to dvě hodiny zrušil a říkám, a teďka dva dny se bavím, budeš starat, dva dny jsem nelespokojil a prostě jsem plnil. A Zuzka, prostě bere to, chápe to. No, jako, musím říct, jako bez té podpory by to nebylo, jo, že stojí za mnou, prostě jako fakt uvaří mi, vypadá mi, že, jako potřebuji, že se můžu soustředit na ten rozvoj tým. Já prostě zabezpečím tu rodinu a Zuzka mi prostě udělá domov. Jo. Jsem se zjistil, že já domov mám vlastně tam, kde mám Zuzku a dceru. Jestli jsem tam nebo tam, je mi to jedno. Ale mít jako za sebou někoho, kdo tě nepodpoří, kdo ti prostě prská a dělí to, tak to moc nevybuduješ. Takže jako fakt je to jako těžký, že jako ten jeden se pro toho druhého musí obětovat. Ty to odřeš, vyděláš prachy, ona ti s tím pomůže. Jo. Proto třeba říkám, to nejsou moje peníze, jsou naše peníze. Tak já to vidím, ono to utrácí. Já si tam srandy, když se doplňujeme, ale já bych jako upřímně ani ty peníze se nedokázal bez ní utratit, takže, takže hele, work-life balance prostě pracuju a když se chci bavit a odpočívat, tak pracuju. A co si tak jako nejradši dopřeješ třeba? Hele, ženě, my cestujeme. Jídlo, cestování, jsme si koupili baráček, takže jako nás čeká rekonstrukce, takže jsme si splnili nějaký jako sen na cíl. A jako cestujeme, já se snažím každou zimu prostě vypadnu na pár měsíců, teď jsem se vracel v půlce února, vlastně kvůli přednáškám, jinak bych se vracel tak za týden, možná za 14 dní, až prostě začátkem dubna, nemám rád zimu, takže jako jsme prostě 4-5 měsíců v Tajsku nebo v nějakých Ázii v teple, si zaplatíme si pořádný hotel nebo jako nějaké hezký bydlení a prostě užíváme si a tohleto, já tam pracuju stejně a mě to jedno, prostě mám zadek jinde a stejně tam jako pracuju, takže a ty náklady jsou pro mě jako víceméně možná stejný nebo podobný, akorát nemrznu. No. No, jasně. Já jsem to začal řešit před lety, že jsem nechtěl si kupovat zimní bundu, jak se jako radši letenku do Tajska, víš, vyšlo to jako, mým stresu. Ty vlastně nemáš kancel nikde, ne? Ty pracuješ z domova. Nemáme kancely. Takže máš doma. Jako přemýšleli jsme o tom, já jsem chodil občas na nějakého kvorku, ale pracuji z domova nebo takhle ze světa. A tím, že já mám tým, jo, v Brně, v Ostravě, jsem v Budějovicích, Lípě, v Praze, takže jsme jako rozsekaný po celé republice, tak někdo si třeba platí vlastně jako kancel, že chce. Možná v Praze do budoucna někdy nějaký kancel uděláme. My to taky furt jako řešíme, jestli jo, nebo ne, jenom že hoťa si v Havířově, že já jsem tady v Praze, takže pár nás lidí je tady ve vývorku, na Národní, v kovorku, ale jinak pak je to taky roztrkaný, takže. Hele, bo někdo to potřebuje, jo, že někdo jako udělá, já jsem teďka začal dělat ve firmě sprinty, to znamená s Kostičkou nebo s Lucou, co máme jako na marketing a s tenko CEO, tak tam mi pomáhá, my si prostě sednem a hodinu prostě jedem, protože jako ta asana mě to hrozně nebaví, ne, že by to neuměl, ale mě to prostě nebaví, vím, že to musím dělat, tak já říkám, hele, mě chodí denně 100 mailů od vás, na to fakt nemám nervy, my se prostě jednou, dvakrát za měsíc spojíme, jenom za týden, a ona jede to asana za mě a vypisuje to. Jo, to mě třeba jako funguje a efektivní pro mě strašně moc, se můžu zaměřit někam jinam. A jak to dáš ty, když máš dvě děti, že máme jedno, plánujeme druhý? Já to mám dost podobně, no, jako ty, mám štěstí na ženu teda, musím říct, to mi fakt dává volnost. Hele, a otázka, jo, dokázal bys si představit, že bys se takhle o dítě staral ty? A on se docela stará, ale... Já se starám poměrně, no, jo, mě to fakt baví, mě to fakt baví, ale asi, tyjo, asi ne. Hele, já bych jako, asi, mě by jako, asi pokla hlava, nezvládl bych to. Já to mám jako podobně. Obdivuju ty ženský, prostě, že to tam... Já si prostě myslím, že strání u dětí prostě to není pro lidi. Jo? Žensky nejsou lidi v tomhletom, jsou nad lidi doslova, protože fakt jako nechápu, jak to holky dokážou zvládat. Jako, takhle musí, jo? Že tam je ta mamičí láska, to jako fakt koukám. A já jako mladou jsem hlídal dvě hodiny a potřeba se dva dny volno. Jako já fakt nechápu, jak ty holky dávají. Ale zase jako vydržím prostě třeba 14-16 hodin, je to jako hezký doplněk. No. Já radši budu hrbat uhlí, teda jako upřímně. Tam se jako najdu, ne, že bych se omalu nestaral s ní, tam samozřejmě furt nějaký kraviny, doslova blbiny, ale bez tý podpory to nejde, no. Nebude mít rodinu. Člověk nemá čistou hlavu potom. Dobrý. Já myslím, že máme asi všechny otázky. Všechno, jsem skoro dvě hodiny podle mě, nebo dvě, no. Ty hodinu a 30. Žádný prostřídávání. Vůbec, všechno. Myslím, že to bylo přínosný. Furt nemáš úvod. To si dá nakonec. Super, Honzo. Moc děkujem, že jsi přijal naše pozvání a možná až potom budeš mít třeba tu kejsku další, tak se zase spojíme a probereme si bude. Konkrétní výsledky. To bychom mohli, to by mohla být další epizoda, až budeš mít tu kejsku. Total.
celkově lidi můžeme projít. Já jako plánuju, no, jako musím teďka víc šlapat do case, mám to za úkol. Tady zapsanou ještě jednu case na klienta Midoriny. Mladí jako po 3 měsících jsme dokázali nakopnout teď z pohledu roku. Jo. Pak tam mám ještě Bergam. Jsme přebírali po jednom specialistovi, jaký skvělej. Výborný, ty vole. No, to ne, proč tady běží reklama na výprodej, co máte? No, ono to nějak nefunguje. Čekaj, tak ty máš produkty ve slevě pro děti a ono to nefunguje, jo. Tak to funguje hodně. To je jako, no a to jako vlítlo jako úplně, to je happy, že jo, to vlítlo jako strašným způsobem, že jako máme jako víc těch casech zpracovaných, chci teďka jako zaměřit na Actin. Jo, jasně. Chci ukázat, jak se dá jako škálovat ve velkém, nevím, co mi dovolí říct. Takže jako ono by toho bylo hodně, ale mě klidně nedovolí jako psát úplně data, takže já jako nemám rád. Problém, no. Já nemám rád takový ty kejsky, ale jako hezký příběh, je to super. Ukážeš kreativy a nakreslíš si vlastní graf, slepej. Tady jsme spolu a tady jsme teďka. Začínáš na 10 000 nebo na milionu, víš, jako je to takový. Jsou to těžký, ty klienti, já nevím, jak to máš teda ty, já nám jako moc ty věci nechtějí dovolit jako publikovat. Jo? Že řeknu nám třeba jako dělám kejsky, tam ty čísla jsou. Ale proto to trvá nejde no všechno, někdy třeba, to trvá třeba rok, jo, to, co jo, jsem teďka říkal o tom Andru, o tom hodě Mikina, tak to je třeba rok a půl starý. Jasně. Okay. A já prostě nemůžu to udělat hned, jo, nikdy jako bych reagoval hned a nemůžu, teďka tu píšu kejskou o těch flash akcích, tak si můžu říct, hele, buď vám popíšu, jak to funguje, ukážu vám čísla, nebo vám dám kreativu a ukážu vám, co je to za klienta. Jasně. Jedno nebo druhý. A já jsem šel tou formou teda těch čísl, že ty kreativy ukazují všichni, jo, že to chci ukázat trošku jinak. Určitě. Super. Hele, moc děkujem. Myslím, že to bylo určitě přínosné jak pro nás, tak pro posluchače. A budu rád, když to budu rád, když to někdy v budoucnu zopakujem. Okay, tak jo, čau. Díky, nic. Čau. Ahoj, čau.